Partnerem této epizody je Asociace finančních poradců České republiky. A já jim tímto moc děkuju za podporu našeho podcastu. Vítejte u 19. epizody podcastu Myšlení finančníků. Moje jméno je Michal Doubek a vítám u nás ve studii u mého dnešního hosta. Tím je Pavel Řehák, aktuálně partner investiční skupiny Vigo Investments a CEO první normální pojišťovny v České republice, nesoucí název Direct Pojišťovna. Pavle, dobrý den. Dobrý den. Já jsem moc rád, že jste přijal naše pozvání si tady popovídat u mikrofonu. Já děkuju za pozvání. A já začínám takovou standardní otázkou u všech hostů a to je, jakým způsobem se dostali do financí a do finančního světa, protože nevždycky je to dětský sen mít vlastní investiční skupinu nebo vést pojišťovnu. Tak jak to bylo u vás? Byl to váš dětský sen? Ne. Někdy byste se ještě před 15 lety zeptali, jestli budu pracovat. Ve financích bych možná řekl, že jo, ale jestli budu pracovat v pojišťovnictví, jak bych vám řekl, že jste se zbláznil. Takže absolutně to nebyl můj sen, já jsem měl trošku jiný sny. U mě se hodně byla sportovní potenciální kariéra a taková ta schizofrenie mezi sportem a normální kariérou. Ale u mě se rozhodlo o tom vlastně náhodou. Já jsem se dostal do pojišťovnictví náhodou, do financí vlastně taky náhodou. Ono vlastně by se dalo říct, že celý můj život je náhoda. Ne, ale já jsem vlastně přišel k pojišťovnictví přes práci v McKinsey, protože v McKinsey máte možnost pracovat s různými klienty na v různých odvětvích, na různých tématech a jedno z těch témat a těch odvětví, ve kterých já jsem se v McKinsey angažoval, tak bylo finanční služby, banky a pojišťovny. Takže tam jsem si k tomu poprvé přičuchl a potom tak nějak přirozeně jsem se, když jsem z McKinsey odcházel, pojišťovnictví nebo finanční služby byla jedna z variant, kterou jsem zvažoval a dopadlo to tak, že jsem šel do České pojišťovny a bylo to super dobrodružství. Ale my máme chvíli čas, takže můžeme si i tady tuhle historii probrat víc do hloubky. Já jsem si právě o vás přečetl, že vy jste vystudoval Všeobecné gymnázium v Zábřehu, pocházíte z Moravy původně. A ze Všeobecného gymnázia vlastně jste šel na VŠE do Prahy. A tehdy jste psal jste tam, nebo říkal jste v tom rozhovoru, že jste právě nevěděl po té vysoké škole vůbec, jakou cestou se vydáte. Vy jste dokonce měl několik možností, protože jste pomáhal v rodinné firmě a sám jste s něčím podnikal. Tak můžete nám trošičku popsat víc, proč vlastně jste šel třeba na VŠE do Prahy? VŠE je jenom prodloužený gimpl, takže to je, to je jenom prodloužení toho, abych se nemusel rozhodnout, když jsem nevěděl, co budu dělat. Ale vlastně to s tím souvisí. Jo? Já jsem šel na gimpl, protože tehdy, když jsem studoval já, tak gymnázium bylo automaticky jako vlastně nemusíte se rozhodnout a připravujete se na to, že půjdete na výšku. To asi zažilo hodně lidí. A potom, když jsem zvažoval o vysokých školách, když jsem uvažoval, tak já jsem měl takový dvě jako velmi rozdílné potenciální cesty. Jedno bylo Filozofická fakulta v Olomouci, což jako, že úplně tam jsem chtěl hrát na svoje filozofické struny. A druhá alternativa vlastně byly ekonomické školy, ať už v Brně nebo v Praze. A vlastně teď, když o tom tak přemýšlím, tak i ta filozofie, i ta ekonomie nebo ekonomka jsou všechno obory, které nechávají strašně moc dveří otevřených. Pořád můžete se vydat různou cestou od brutálně opravdu jako ekonomických disciplín až po management a general management, což je vlastně takový jako víceboj. Takže to si myslím, že byl jeden z faktorů, který mě vedl na ekonomku. A vlastně McKinsey je zase jenom prodloužená ekonomka. Když se nad tím zamyslíte, tak McKinsey je sice poradenská firma, špičková světová poradenská firma, ale máte možnost pořád dělat na mnoha odvětvích, na mnoha klientech, na mnoha tématech. Můžete si vybrat, jestli budete dělat sales nebo operations nebo finanční stránku toho biznisu ve smyslu mergers and acquisitions. Takže já jsem měl pořád až do svých skoro 30 let otevřený dveře do strašně moc
různých možných cest a až teprve, když jsem odcházel z McKinsey, tak se to rozhodlo, že to bude pojišťovnictví, ale to nebylo žádné jako... Myslím, že to byla hodně souhra okolností a to, že jsem tam potkal zajímavý lidi a zajímavý témata, zajímavý problémy, který mě připadaly, že by bylo hezký vyřešit a pomoct je posunout. Já musím ještě podotknout, že vy jste začal studovat vysokou školu v roce 1993, tak aby věděli, kdy jste studoval. A úspěšně jste teda zakončil v 98. roce, takže jste inženýr ekonomie. Pokud si dobře vzpomínám, tak ano. Ale já, co jsem se díval, tak vy už jste v tom 93. nebo 94. roce, tak otec zakládal nějakou firmu a už jste vlastně začali podnikat a vy už jste tam v průběhu té školy byl aktivní, protože zase taky někde v rozhovoru jsem četl, že jste té škole zas tak úplně moc nedával a vlastně jste podnikal v průběhu té školy to vysoké. To byla výhoda ekonomiky. Já myslím, že to bylo super škola v ta kombinace. Já jsem vlastně, táta založil tu firmu mnohem dřív, to já si nespomenu úplně přesně, ale ještě když já jsem byl na gymnáziu, tak už táta tu firmu měl a já jsem mu už na tom gymnáziu začínal pomáhat a tam jsem, to si vzpomínám jak dneska, že jsme dělali první prospekty, tehdy neexistoval nějaký jako desktop publishing sofistikovaný, barevný tiskárny už vůbec ne, nejlepší tiskárna, která byla, tak byla 24 heličková a ta už byla jako hodně luxusní. Takže tam já jsem měl možnost v té rodinné firmě si šáhnout na úplně fantastický lekce toho, co mě potom pomáhalo vlastně celou kariéru. Ať už to je schopnost pracovat s různýma lidma a hledat způsob, jak s nima fungovat efektivně. Ať už to je to, že v té malé firmě za vás nikdo nic neudělá, všechno si musíte zařídit sami od kanceláří, provozu kanceláří přes třeba zrovna ty prospekty, kdy jsme opravdu dělali jakože tak jak dneska se dělá digitálně cut and paste, tak jak když jsem dělal první katalog, teď nevím, jestli chceme jít do takového detailu, ale já jsem třeba, jako dělali jsme katalog vodovách, který jsme dovážili z Německa. A ten vznikal tak, že jsme přeložili ten text, vytiskli jsme ty české texty, vynechali jsme tam místo na obrázky, které jsme potom vystřihli normálně fyzicky z toho německého katalogu, nalepili, což bylo to cut and paste, nalepili do té české verze a pak jsme to prohnali kopírkou, ještě jsme to jako maskovali ty hrany těch obrázků. Byla jako krásně dřevní doba, kde jsme se člověk fakt jako musel naučit brutálně improvizovat a tam jako nikdo vám neřekl, tohle za vás udělá asistentka, tohle za vás udělá ten nebo jiný. Prostě všechno jsme si museli dělat sami a to bylo na tom úplně, úplně fantastický a byla to super škola. A mě to dalo obrovskou výhodu potom v McKinsey, protože já jsem se vlastně na ty korporace koukal jako na normální prostředí, kde proč by to nemělo jít, když to šlo, když jsme si to uměli zařídit v tak malé firmě, proč by to sakra tady v téhle firmě, která je tak gigantická, má tolik zdrojů, nemělo jít změnit. Takže jsem měl mnohem menší hranice nebo zábrany nebo otazníky v tom, jestli věci jsou možné nebo nejsou. Takže moje kariéra byla těch prvních 7 let, od zhruba 16 do 23, než jsem skončil na ekonomce, tak to jsem pracoval v té rodinné firmě a byla to fantastická škola pro cokoliv dalšího, ať už to bylo McKinsey nebo cokoliv jiného. Vy jste ale začal podnikat v podstatě skoro po 15 letech po ukončení školy. Ono to vlastně je, když se na to koukám, tak to bylo 15 let, když jste potom zakládali skupinu Vigo. A tak proč až tak pozdě? Když jste vlastně když jste si čuchnul k tomu podnikání a měl jste jako viděl jste to, tak tolik vás to nenadchlo to podnikání, že jste se potom rozhodli jít tou cestou toho korporátu, toho zaměstnance. Ono, když se kouknete na tu kariéru nebo na to, co jsem zažil v práci pracovně, tak ono to je vlastně vždycky v 7letých periodách. 7 let malá firma s tátou a s bráchou, 7 let McKinsey, 7 let česká pojišťovna. Teďka se blížím k 7. roku ve Vigu, ale to doufám, že není jako nějaký milník. Možná se jenom změní trošku moje role v rámci Viga Directu, ale to neplánuju dělat jenom 7 let. Já jsem z toho podnikání, já jsem v tehdy stál na takové strašně zajímavé křižovatce a neřešil jsem úplně, jako jestli podnikat nebo nepodnikat, ale když jsem
už vlastně během školy jsem měl možnost si přes jedno mezinárodní sympózium ve Švýcarsku šáhnout na to, jak vypadá velký svět. Nebo já jsem tomu tehdy říkal velký svět. A zase se to stalo úplnou náhodou. Šel jsem ve zkouškovém období po chodbě na ekonomce a viděl jsem tam plakát, že je nějaká essay competition. Bylo 31. ledna, deadline, nebo jako termín dodání těch essay bylo 31. ledna. Říkal jsem si, nemám co dělat, mám po zkouškách, no tak to zkusím vysmahnout a uvidíme, jak to dopadne. A napsal jsem tam, poslal jsem jim to asi za 5 minut 12 faxem do Švýcarska. A za 2 měsíce mi přišlo pozvání, že mám přijet a já jsem na to koukal, už jsem si ani nepamatoval, že jsem to tam poslal. A byla to fantastická zkušenost v tom, že já jsem na tom sympóziu potkal lidi, kteří byli z toho v uvozovkách velkého světa. Helmuta Kohla, Jošku Fischera, tehdy obrovský jako politický ikony, z Německa, CEO a různý generální ředitel různě velkých firm, ať už to bylo ABB nebo Siemens. A najednou tam s něma sedíte a bylo tam 250 tuším studentů z celého světa a sedíte tam a máte možnost se jich ptát na úplně jako ať už jednoduchý nebo složitý otázky a pochopíte, že jsou to úplně normální lidi, kteří řeší úplně normální problémy, snaží se to dělat selským rozumem a najednou zjistíte, aha, on ten svět možná by stálo za to pochopit, jak ten velký svět funguje a jestli v něm můžu nějak fungovat já. A to byl vlastně první impuls k tomu přemýšlet vůbec o tom, že bych odešel z rodinné firmy. Pro mě, já jsem nikdy ve škole nepřemýšlel o tom, jestli půjdu jako zaměstnanec pracovat někde. A kamarádi už byli různě po zaměstnávání nebo měli svoje firmy. Pro mě škola byla super doplněk a příprava k tomu, abych mohl dál fungovat v naší firmě. Ale tady na tom sympoziu jsem si vlastně poprvé začal klást otázku, jestli náhodou by nestálo za to pochopit, jak ten velký svět funguje, protože vlastně ta křižovatka byla, buď budu do konce života pracovat v té naší firmě a budem dělat zednický nářadí a stavební věci a tak dál, což je to, co jsme dělali tehdy, anebo se zkusím rozhlídnout v tom velkém světě, pochopit, jak funguje a pochopit, jestli ho můžu ovlivnit a pak se rozhodnu, jestli se vrátím zpátky nebo ne. A to rozhodování vlastně nakonec vzalo těch 15 let, protože ta cesta, jak vstoupit do toho velkého světa, kterou já jsem zvolil, bylo McKinsey. Nebylo to zase to nebylo v nějaký výsledek nějaké detailní studie toho, co je nejefektivnější cesta, v které firmě fungovat. Ale vlastně to vyplynulo z toho, že na tom sympóziu jsem potkal lidi z McKinsey, kteří mě přišli fajn. Přišlo mi fajn to, co dělají. A říkal jsem si, hele, to by bylo možná dobrý zjistit, jestli náhodou nejsou v Praze a jestli abych se tam nemohl něco naučit a jestli bych tam nemohl fungovat. Takže já jsem měl McKinsey jako jedinou alternativu k naší firmě. A nějakou zhodou okolností mě tam vzali a pak jsem tam strávil 7 náročných, ale super let. Takže tak se to posunulo. No. A když jsem potom odcházel z McKinsey, tak mě bavilo vlastně dělat na těch velkých problémech, na těch velkých projektech, takže tam jsem ještě nepřemýšlel, že bych se vrátil. Až vlastně, když jsem končil v České pojišťovně, tak tam potom zase ta křižovatka přišla, jestli to je zpátky do té původní firmy, která tou dobou jako pořád existovala, ale měla mnohem menší rozměr než věci, na kterých jsem historicky pracoval, anebo jestli zkusit něco většího, složitějšího, zajímavého, aby jsme za sebou nechali nějakou pořádnou stopu. A vy jste si normálně v té rodinné firmě jako vydělával peníze? Jo, jsem se tím, jako na uživení? Bylo to na uživení, nebylo to na hyper mega zbohatnutí, ale to většina těch rodinných firm je, ale bylo to normální slušný řemeslo, který bylo zábavný, bylo fajn, ale faktem je, že kdybych v něm chtěl fungovat dlouhodobě, tak bychom museli výrazně změnit to měřítko, ve kterým jsme přemýšleli. My jsme tehdy byli firma z Moravy, zvyklá přemýšlet v rozměrech České republiky a přemýšlet o tom, jak pokrýt trh stavebního nářadí v České republice a vlastně k tomu, aby jsme to mohli dělat dlouhodobě, tak určitě by tam přišly otázky, už jsme si začínali klást, jak začít pokrývat střední Evropu a jestli na to máme peníze, jak to odfinancovat a tak dále a tak dále. Takže tam si myslím, že by se to stejně lámalo taky do nějakého jiného formátu, než jsme nakonec zůstali. A to máte od malička, tady to přemýšlení jako v tom velkém měřítku? To nevím, myslím si, že ne. Já si myslím, že ne, že mě tu hlavu
V tomhle směru mi asi otevřelo hodně hlavu to sympozium zrovna, když jsem si řekl vlastně proč ne, proč A to jste byl poprvé takhle v zahraničí? No předtím jsem byl jako soukromně u známých v Německu a tak, ale tady tohle byl fakt jako velký politický a korporátní svět, kdy fakt jako špičky evropského korporátního světa a politiky se sešly a bavili se fakt o tom, jako jak bude Evropa fungovat. To bylo zrovna téma integrace Německa a jak celý ten východ a střední Evropa budou prolamovat ty hranice a byla to super doba. A to bylo v jakém roce? To byl rok... To musel být rok 95, 6, něco takového. To je prostě jako krásná doba toho, když se všechno měnilo, celá Evropa se vlastně prudce rozvíjela. Bylo to krásný období a tam asi jsem si intenzivně začal klást otázky, co za sebou vlastně chci nechat. Nevím, já se jako upřímně nepřemýšlel jsem nějak hluboce o tom, kdy se mi nějak objevilo to, že... A jestli přemýšlím ve velkým nebo v malým. Zrovna nedávno jsme se bavili o tom, jestli v direktu přemýšlíme dostatečně ve velkým a proč nemáme přemýšlet o mistrovství světa, obrazně řečeno v pojišťovnictví. Takže já myslím, že se to tak nějak jako v čase vyvíjí. Nevím, jestli to je nějaký jako vrozený rys. A nebyl jste někdy na křižovatce třeba skončit s vysokou školou, nebo jste byl jako pevně rozhodnut, že to chcete dokončit? Ptám se, protože spoustu dneska mladých lidí a i našich posluchačů, kteří nás poslouchají, tak můžou být třeba na té křižovatce, že při vysoké škole podnikají nebo pracují třeba v rodinné firmě a říkají si, hele, ta vysoká škola, prostě bere mě to jenom čas, můžu si tady prostě vydělat víc peněz a vysokou školu vlastně dneska třeba ani nepotřebuju. Jak vy to vnímáte třeba zpětně a jak to vnímáte třeba dneska u svých dětí například? Faktem je, že já jsem byl když jsem chodil na ekonomku, tak jsem byl v některých oblastech, v některých těch oborech skeptický, jak moc mi to pomůže reálně. A navíc jsem měl tu obrovskou výhodu, že jsem to, co jsem se učil, tak jsem automaticky zkoušel aplikovat do toho, co jsme potřebovali ve firmě. Takže já jsem si do značné míry tu školu ohnul na to, co jsem potřeboval. Jo, tak to byla obrovská výhoda. Byl jsem několikrát na hraně, jako, ať už jako z pohledu toho, jestli jsem chtěl nebo nechtěl, anebo z pohledu toho, jestli oni chtěli. ale tak přišlo mi to, já si myslím, že to, jako, že to dává smysl, že je dobrý mít mechanismus, třeba dneska z mé perspektivy je dobrý mít mechanismus, kdy člověk odstoupí si od toho každodenního, od té každodenní vřavy, od toho každodenního provozu a pomůže si vytvořit odstup a trošku jako přemýšlení jinak a má nějaký zdroj inspirace. A i když ta škola můžete mít dotazníky, jestli jak moc efektivní je nebo není, tak pořád je to prostor, jak narážíte na jiný názory, na jiný pohledy, na jiný svět, učíte se nové věci. A takže já myslím, že jako dává smysl mít nějaký takový mechanismus. Ať je to škola nebo něcokoliv jiného. Ale pro mě to tehdy dávalo smysl to dotáhnout. Já jsem, kdybych ji nedodělal, tak dneska asi mám úplně jinou cestu, protože bych vlastně musel všechno vsadit na tu kartu vlastní firmy. A neměl být, jako v McKinsey by se s váma nikdo nebavil, kdybyste neměl, kdybych neměl hotovou ekonomku. A nebo jako nějakou školu. Takže si myslím, že to je dobrá cesta, pro jak si držet otevřený dveře do více světů. Pro mě tehdy, když já jsem nebyl připravený se vázat na jednu kartu a vsadit všechno na jednu kartu, to byla cesta, jak ty ostatní dveře držet otevřený a jak vlastně se ve finále jedním z těch dveří vydat. Já jenom krátce přeskočím do přítomnosti. Vy, když se bavíme o té vysoké škole, kdybyste dneska, nebo když dneska přijímáte třeba nějaké zaměstnance do Direct pojišťovny nebo do Vigo Investments, tak... Je to pro vás důležité kritérium, jestli má vysokou školu nebo nemá? Protože ne. Já jsem si četl, že vy máte i na, jako přijímací pohovory trošičku jinak a ptáte se na věci, na které se normálně třeba ani neptají a spíš vás zajímají ti lidi jako takový, než to, jestli mají nějaký titul na papíře. Faktem je, že nemáme kritérium, že bychom řekli, člověk musí mít vysokou školu. Ten proces toho, jak se k nám člověk může dostat, je
relativně náročný, především na ty klíčové pozice, je to opravdu jako hodně intenzivní. Minimálně 6 lidí toho kandidáta má vidět, aby si nezávisle udělali názor a potom se musí shodnout na tom, jestli opravdu, ať už hodnotově, zápalem, nasazením nebo vědomostma a schopností řešit problémy, má na to, aby byl u nás úspěšný a mohl přinést, mohl udělat direkt lepším. A to kritérium vzdělání pro nás není klíčový. Já se spíš dívám na to, co za sebou člověk nechal za stopy. Jestli umí, já tomu říkám, jestli umí ohýbat prostor kolem sebe, jestli tak, jak velký tělesa ve vesmíru dokážou svou gravitací ohnout světlo, tak jak to umějí lidi s tím prostorem kolem sebe, jakou stopu za sebou nechávají. A na to nepotřebuje mít školu. Je plno lidí v direktu a ve VIGu, kteří nemají špičkový školy a přitom jsou fantastický a jsou správně zapálení, mají správně hodnoty, umějí řešit strukturovaně problémy, umějí dodávat hmatatelnou změnu do světa a mezi lidi. A to jsou pro nás ty klíčové kritéria. Upřímně, já se v mnoha ohledech, pohovorech, já se ani nedívám na životopis. Lidi jsou strašně zvyklí a připravení vyprávět o svým životopise. Já mnohdy ani ten životopis nechci vidět, protože chci toho člověka poznat jinak, než jak je nachystaný se prezentovat. A k tomu ty CVčka hodně snadno se zneužívají. Nicméně ta vysoká škola je asi určitě takový dobrý start do života. Myslím, že to nikomu neuškodí. Fajn. Vy jste teda dokončil úspěšně vysokou školu ekonomickou v Praze. Podal jste si teda nějakou žádost do pražské pobočky McKinsey. Uh-huh. A tam jste teda byl přijat v roce 1999. Uh-huh. Dokonce jsem si v jednom ale rozhovoru přečetl, že jste překvapený, nebo byl jste překvapený, nebo teď zpětně možná jste překvapený, že vás vůbec vzali, že jste na ten pohovor šel na absolutně nepřipravený a že kdyby někdo přišel takhle k vám dneska, ono, možná jste to říkal v době, když jste byl třeba v České pojišťovně, tak byste nikoho takového jako sebe nevzal. Můžete nám k tomu říct víc podrobností, jak to vlastně bylo, jak ten pohovor třeba vypadal v roce 99 u mezinárodní společnosti? Proč si myslím, že by mě jako nevzali, nebo že by byly otazníky, já upřímně řečeno nevím, jak se na mě tehdy úplně koukali v každém z těch pohovorů. Vlastně to, co my dneska děláme v direktu, já jsem se naučil ve smyslu vybírání lidí do týmu, tak do značné míry jsem se naučil v McKinsey, protože tam ten přijímací proces je velmi, velmi intenzivní. Ale to, co si myslím, že by mě dneska diskvalifikovalo, Já jsem vůbec nevěděl, co McKinsey je. Vůbec jsem si já jsem si vlastně nic neskoumal. Já jsem tam přišel a říkal jsem, potkal jsem vaše kolegy ve Švýcarsku, přišlo mi fajn to, co děláte, chtěl bych to dělat s váma. Ale nevěděl jsem vůbec, co to znamená být konzultant v McKinsey, nevěděl jsem, jak vypadá ten týden konzultanta, vůbec jsem si nedovedl představit, jakou škálu dělat, vlastně. Problémů bych řešil. A prostě jsem tam jenom tak přišel, dal jsem si záležet na tom motivačním dopisu, dal jsem si záležet na všech těch věcech, hezky si pamatuju, že jsem zaháněl křídový papír tehdy, aby to fakt jako vyniklo. Ale z pohledu znalosti o tom, co ta firma je zač, jsem byl naprosto nepolíbený. A to si myslím, že by dneska bylo těžké. Dneska se od těch kandidátů čeká, že vědí, proč tam jdou, že vědí, co chtějí dělat. Já jsem vlastně věděl, proč tam jdu, ale neměl jsem to tak explicitně spojený s tou firmou. A to mě možná tehdy zachránilo. A dneska, když někdo neví, proč chce jít do direktu, tak nemá cenu, aby jsme se spolu bavili. Takže já třeba zrovna dneska kladu obrovský důraz na to, aby lidi věděli, proč se k nám chtějí přidat a aby se k nám nepřidávali, protože jsme úspěšná firma nebo dynamický startup nebo prostě fintechový prostředí, který ať už v pojišťovně nebo v platebních službách dělá zajímavé věci. To musí být, ta motivace musí být mnohem hlubší, aby to fungovalo, aby ten člověk to dal, aby mohl být úspěšný, aby si to i ostatní s ním užili.
Vy jste v 99. nevěděl přesně, co třeba McKinsey je, co dělá. Dneska je rok 2019 a klidně může být spoustu lidí, kteří vůbec nikdy v životě neslyšeli o firmě McKinsey a co vlastně dělá. Tak můžete nám to krátce popsat, co to je za firmu, kde se vzala a co dělá? McKinsey, tak jak já si pamatuju McKinsey a zatím myslím si, že se nějak zásadně nezměnila, tak je firma, která se snaží řešit zásadní problémy svých klientů, většinou velmi strategický. Je to poradenská firma a dodávat hmatatelnou trvalou změnu ve výkonnosti těch firm tak, aby jako opravdu posouvala věci kolem sebe. A mně se hrozně líbilo, to znamená, že v podstatě jako McKinsey konzultant pracujete pro většinou globální firmy na strategických otázkách, které ta firma není schopná vyřešit sama. Pracujete s extrémně chytrýma lidma, aspoň já jsem měl to štěstí, že jsem potkal extrémně chytrý lidi, od kterých se můžete každý den učit a kteří vás brutálně vlastně každý den zvedají tu laťku toho, co vy dodáváte do toho týmu výš a výš. A to strašně zajímavé na tom je, že když to, co se vám stane, když se přidáte do McKinsey, tak je vám 24, 23 let, máte za sebou vysokou školu, čerstvě ještě na tom diplomu ani nezaschl ten ingoust. Já jsem třeba byl do McKinsey přijatý, ještě jsem neměl státnice, takže jsem dodělával státnice vlastně v 99., protože jsem měl o půl roku delší studium. A najednou přijdete na meeting, můj první meeting v McKinsey byl, tam seděli kluci, další tři, co už na tom projektu pracovali a teď se bavili o tom, jak se prodá jedna velká česká firma, kterou už byla vlastně na zahraničním kapitálem, někomu jinému. Teď tam lítali částky jako ve stovkách milionů dolarů. A ti kluci se koukali na Excelový model, ve kterým už to všechno jako oceňovali a analyzovali. A já jsem tam jenom seděl, takhle to lítalo kolem mě a říkal jsem si, tyjo, to je úplně kde to jsem? To je úplně jiný svět než v té škole. A to, co je ještě zajímavější, že potom jdete na meeting s klientem a sedíte s generálním ředitelem globální firmy a on vás poslouchá. A on vás poslouchá, on poslouchá to, co vy si myslíte, ne samozřejmě ne vy, jenom jako, ale jako tým si myslíte o jeho zásadních problémech, o zásadních problémech té firmy a většinou jako dělá to, co mu doporučujete, to, co vy myslíte společně s těma klientskými lidma, takže je to brutální vhled, dostane to brutální školu a vhled do toho, jak přemýšlí lidi jako CEO Siemensu, CEO jakékoliv jiné velké firmy, CEO velké banky nebo pojišťovny. Dostanete se k těm klíčovým problémům, víte, co řeší, co neřeší a dostanete se k datům a vhledu vlastně do fungování té firmy, který byste v životě nezažili, když byste pracovali v té firmě. Takže to obrovský privilegium vlastně v tom mít možnost pracovat na tak zajímavých problémech. To privilegium je a mít možnost těm firmám v tom pomoct. To privilegium je vykoupený velmi intenzivním životním stylem. Já jsem v McKinsey zažil, jako dobrý týden byl 80 hodinový pracovní týden. Teďka je to asi už trošku jiný, nevím, jak teď moc se tam intenzivně pracuje, ale v podstatě ta firma vás totálně pohltí a v tom krásným i v tom negativním slova smyslu. A když si najdete cestu, jak v ní realizovat sám sebe a naplňovat se, tak je to fantastický prostředí, jak můžete ovlivňovat věci kolem sebe. Ale vy jste si v průběhu práce v McKinsey už našel svoji aktuální manželku, ne? Já mám aktuální manželku už 20 let skoro. No. Tu jsem si našel, my jsme se našli na Gimplu. My se známe z Gimplu, my jsme spolu chodili na Gimplu. Aha. Takže, a ona šla pak studovat taky do Prahy? Nebo? Ona, Jana studovala v Olomouci, takže kousek. Ta šla na tu filozofickou. Ona vlastně chodila na fildu, ale ne na fildu, ale na filologii, studovala jazyky. Ale my jsme se poznali na Gimplu, takže my se známe od roku 89 vlastně, takže to je jako až děsivý, jak dlouho se známe. A jak ona to zvládla? Tady to v období vlastně 7 letý, když jste byl neustále v práci. No,
Myslím si, že to bylo strašně těžký a já jsem, muselo to být pro ně hrozně těžký, já jsem, několikrát jsme se o tom bavili, protože opravdu jako ten týden vypadá, když pracujete na zahraničním projektu, tak to vypadá tak, že se v neděli večer zbalíte, letíte ke klientovi, tam jste do čtvrtka, vrátíte se ve čtvrtek večer, v pátek jste v kanceláři, přijdete pozdě večer z kanclu a v sobotu a v neděli dospáváte to, co jste nenaspal přes týden. Takže z pohledu jako sociálního života je to hodně náročný. A já mám to štěstí, že Jana v tomhle byla extrémně tolerantní. Myslím si, že je obrovsky tolerantní a obrovsky statečná. A nechci, aby to jako znělo. Ona, Jana má svou cestu, svůj život a měli jsme to štěstí, že se nám nějak podařilo najít kompatibilní způsob, jak to dát dohromady. Ale faktem, že myslím si, že ona musela udělat mnohem jako větší kompromisy v zájmu toho, abych já mohl fungovat v McKinsey, než jaký kompromisy jsem dělal já. Já si myslím, že to jako je 90-10 to skóre, bohužel. Hmm. Ale tak ona teďka vede i vaši nadaci, Vigo. Takže, to je její nadace, ne tak, moje její nadace dokonce. Mm-hmm. Takže i jak pracujete společně, takže pravděpodobně asi je to opravdu pravá láska. Tak já vám to přeji. Ale mě právě zajímá, protože McKinsey byl Američan, myslím, že ne? Mm-hmm. Tak ono asi tady v těchto mezinárodních konzultantských firmách, tak ta pracovní náplň nebo ta každodenní práce bude hodně podobná, co vidíme v různých třeba seriálech. Napadá mě třeba seriál Suits o právnících, kde vlastně ti koncipienti jsou vyšťavováni prostě fakt od rána do večera, pracují i třeba přes noc, protože ráno mají nějaký meeting s klientem a podobně. A je to právě hodně vykoupený, že nemají třeba žádný osobní život a tak dále. Ale pravděpodobně asi to za to stojí, za ty zkušenosti, protože spoustu dneska úspěšných lidí, kteří mají svoje vlastní investiční skupiny, firmy a podobně a jsou třeba velmi bohatí, tak spoustu z nich pochází třeba z McKinsey. Začínali v McKinsey nebo v podobných firmách. Já můžu hodnotit ze svého pohledu, každý se na to může koukat jinak. Pro mě 7 let v McKinsey bylo fantastických, bylo velmi intenzivních a jako v životě nemůžete mít všechno. To znamená, jako musel jsem dělat volby mezi tím, jak moc kamarádů vidíte, jak moc rodinného života máte, jak moc můžete sportovat. Je plno elementů v životě, který člověk omezuje v rámci takovéhohle fungování, ale na druhé straně to, co se člověk naučí, ten náboj, který z toho dostává, pokud z toho nějaký dostává, tak může být fantastický. A pro každého je to otázka, co chce v životě dělat a co chce dosáhnout. Já to nemám. Dneska bych neřekl, že bych to měl daný, jakože kariéra je všechno na světě a že tomu chci obětovat úplně všechno. Ale faktem je, že pro mě je důležité dělat na podstatných věcech a vidět, že na to mám podstatný vliv a že ty věci za sebou nechávají nějakou pozitivní stopu. A z tohohle pohledu v té fázi kariéry, ve které jsem tehdy byl, bylo McKinsey úplně fantastické místo. A ano, je to intenzivní, je to prostě. Ty zkušenosti určitě stojí za to, co finančně. Kolik jste si vydělával? Nemůžu si stěžovat. Já když jsem dostal nabídku do McKinsey, tak jsem vyšel z té kanceláře a seděli jsme s Janou v autě a jsme rozbalili tu obálku a teď jsme to četli a říkám, tyjo, oni se ořád asi spletli tady o 1-0 víc. A nebylo to tak radikálně pozitivní, ale samozřejmě ta firma musí reflektovat to, že pracujete ve velmi intenzivním prostředí a na globálních věcech. Myslím si, že velmi, velmi konkurenceschopný finančně, ale když to řeknu úplně brutálně, kupujou si váš život. Jo, ta firma si kupuje váš život a pokud váš život nespočívá v tom, že vás baví řešit problémy a baví vás dělat na zásadních problémech a intenzivně tomu dávat všechno a zažít ten adrenalin a všechny tyhle věci, tak to se nedá dělat pro peníze. To se nedá vykoupit, ani kdyby to platili 10x tolik. Prostě musí být vaše cesta
A pak je to jako fajn benefit v tom, že si vyděláte rozumně, takže nemusíte mít starost o to, jestli uživíte děti, rodinu a děti budou mít kde studovat a tak. S tím mě zajímá jedna otázka, jak dlouho se to vlastně dá vydržet, protože spoustu těch konzultantů, když se dívám třeba na ty CVčka a podobně, tak všude se píše, byl tam 7 let, byl tam 8 let, byl tam 9 let a málo kdo jako tam byl třeba 10, 15 let. Je tam, znáte někoho, kdo třeba nastupoval s vámi a je tam dodnes? Jo, určitě. Jako dá se to dělat v průměru, ale když se podíváte třeba na McKinsey, tak za mých časů v průměru lidi vydrželi v McKinsey tak 3, 3,5 roku. Mm-hmm. Jo? Takže já jsem přesluhoval. a druhá věc, která vlastně brání tomu, aby tam lidi byli dlouhodobě jako díl, než tam mají být, je, že tam existuje pravidlo up or out. To znamená, že buď se, tam je poměrně jasně nalinkovaná kariérní a učící se křivka, a buď po té křivce jdete a držíte to tempo, anebo tam nejste. Prostě neexistuje to, že když zastavíte svůj vývoj a svůj kariérní růst, tak nemůžete na jedné pozici být do nekonečna. To znamená, když nerostete, tak se s váma ta firma profesionálně a v rámci tady tohohle pravidla naprosto objektivně a férově rozloučí. Takže v té, jako ti, kdo tam jsou dlouhodobě a nerozhodli se odejít dobrovolně, třeba v tom smyslu, že jim to přestalo dávat smysl nebo viděli jinou cestu, tak jsou lidi, kteří museli pořád být schopni se rozvíjet a posouvat, ale je tam tak partneři a direktoři té firmy, jsou lidi, kteří můžou mít 50-60 let, jsou tam lidi, kteří jdou z té firmy do důchodu a je to naprosto v pohodě. A je to jejich cesta a to jim a vyhovuje jim, takže úplně jako dá se to, ale je to intenzivní. Vy jste v rámci McKinsey pracoval i s PPF-kou? Nevím, jestli to tak jako asi nebudu specifický v tom, na jakých projektech, ale s ohledem na to, že velmi často lidi odcházejí do organizací, z McKinsey do organizací, kterým pomáhali jako klientům a já jsem nastoupil do České pojišťovny, tak by se na to dalo usuzovat, ale já to asi nebudu dál komentovat. Protože vy jste, nebo abych to ještě upřesnil, PPFka vlastně od roku 96 tak chtěla získat Českou pojišťovnu. Povedlo se jí to někdy na přelomu roku 2005-2006, kdy teda vytěsnila potom v roce 2005, měla minoritní akcionáře a v roce 2006 se stala teda jediným vlastníkem České pojišťovny. A vy jste i v některých rozhovorech právě říkal, že váš vstup do České pojišťovny hodně ovlivnil i tehdejší generální ředitel pan Bartoníček. Uh-huh. Proto se vlastně na to ptám, kde vy jste se, jak jste se potkali, na jakých projektech a jak to vlastně vzniklo. Nejsem si úplně jistý těma datumama kolem toho té akcionářské struktury, protože já jsem nastupoval do pojišťovny v roce 2006. 11.9. 11. září jsem si schválil, mohl jsem si vybrat mezi 4. a 11. vybral jsem si 11. A to už dávno byla jako Česká pojišťovna ve struktuře PPFky naprosto jako jasně ukotvená, takže si myslím, že ten vývoj vlivu PPFky na Českou pojišťovnu byl mnohem dřív, ale já jsem pana Bartoníčka znal z předchozí práce nebo z toho, co jsme dělali v rámci McKinsey, takže tam pro mě hrálo velkou roli to, že jsem věděl, jak přemýšlí, viděl jsem ho v práci, jak rozhoduje, jak funguje a přišlo mi to jako... A když jsme se spolu začali bavit o tom, jestli budu v McKinsey pokračovat nebo jestli zvažuju alternativy, tak jsme vymysleli, tuším, že dvě alternativy, jedna z nich byla pojišťovna, tak nakonec jsme se dohodli, že se přidám do týmu pojišťovny. Ale vy jste v jednom rozhovoru říkal, že to rozhodování, jestli odejít z McKinsey nebo jestli udělat změnu v životě a podobně, že to nebylo vlastně hnedka, že to bylo minimálně půl roku až rok v podstatě nějakého jako rozhodování a přemýšlení, co dál. Co vás vůbec jako přimělo přemýšlení, že byste možná mohl udělat změnu v životě? Takovej ten základní, tam bylo několik věcí a jeden z těch základních impulzů byl
Jeden trénink. No, jel jsem na trénink vedení, ten trénink byl tuším, že o tom, jak vést projekty, ale já mám podezření, že ten trénink byl vlastně určený pro to, aby si lidi rozmysleli, jestli v McKinsey chtějí být nebo ne. Mm-hmm. A já jsem, protože součástí toho tréninku bylo mimo jiné taky to, a potkat se s nějakým, řekněme, koučem nebo člověkem, který už si prošel mnohem víc let v rámci McKinsey a chápal, jak McKinsey funguje. A já jsem jednou, jsme spolu seděli v Kitzbühelu na lavičce a on říká, tak zkus si teďka zavřít oči a představ si, jak vypadá tvůj život za 3 roky od teď, abys mohl říct, že jsi 100% šťastný, že jsi prostě naprosto spokojený s tím, co jak ten život vypadá. A já jsem si tehdy představil nedělní odpoledne, někde bylo někde u lesa, prostě na chalupě, běhali tam psi, běhali tam děti, byla tam moje žena, tehdy jsme neměli ani psi, ani děti, ženu už jo, jsem měl. A to, co ale na tom bylo strašně zajímavé, je, že byla neděle odpoledne a já jsem se těšil na pondělí. Neměl jsem takový ten syndrom nedělního odpoledne a nedělního večera, jakože tyjo, zase zítra bude pondělí, co se asi stane. A když jsem si představil to pondělí, tak to pondělí bylo o tom, že jsem šel do budovy, která byla, tak to bylo jak z filmu, tak teď to úplně vidím před sebou, která byla to normální kancelářská budova, teď jsem šel tím open spacem a představte si takový ten detailní zpomalený záběr, že jdete, teď je to na ty oči a vy se koukáte po tom open spaceu a jenom se vaše pohledy potkávají s lidma, kteří tam jsou, kteří vy víte, že strašně respektujete, oni respektují vás. Je tam úplně jako je tam taková ta elektrizující atmosféra toho, že se fakt maká na něčem strašně zajímavým. Úplně vám z toho běhá mráz po zádech a těšíte se na to, až se do toho zahryznete a začnete dál posouvat ty věci, na kterých spolu děláte. Nebylo tam vůbec řečený v té vizi, jako na čem děláme, co tam je, ale co jsem si všiml, je, že když jsem do té budovy šel, tak tam nikde nebylo logo McKinsey. A já jsem si říkal, tyjo, možná jsem vlezl do blbýho baráku, ale ty lidi jsem znal, nebo znal a bylo jako zjevný, že se známe, děláme spolu. Tak jsem říkal, no je otázka vlastně, jestli mám jako chodit za 3 roky od do McKinsey nebo do nějaké jiné firmy. Ale bylo zjevný, že určitě chci dělat na něčem podstatným, na něčem velkým, co vám dává právě to napětí, tu energii, tu elektriku a že chci, abych to dělal s lidma, kterých si můžu vážit, kteří mě dávají náboj, já jim dávám náboj, prostě má to takovou tu jako partu a je to super a těšíte se na to a těšíte se, že je uvidíte a v tu neděli vás to neštve, že byste měli jít do práce zabíjet čas v úvozovkách. Jo. Takže to byl vlastně první takový jako zásadnější impuls. Ale já, když jsem se potom koukal zpátky, tak ono to zrálo trošku díl. Mě celou tu kariéru, vlastně už na té první křižovatce, když jsem se rozhodoval, jestli dělat v té rodinné firmě nebo jít se kouknout do toho velkého světa, tak mě provází otázka, proč. Proč vlastně mám trávit svůj čas tak, jak ho budu trávit? Co je toho smyslem? A McKinsey to ještě zintenzivní, protože vás donutí, díky té intenzitě, vás donutí fakt si jako klást otázku, má to smysl, dává mi to smysl, je to, jak chci trávit svůj čas, protože se mi taky může stát, že za pár let nebudu a co potom. A já jsem měl vlastně celou tu dobu i v McKinsey, i potom tady po tom tréninku, jsem měl takový jako střípky, který pořád potvrzovali tu významnost té odpovědi, té hluboké odpovědi na otázku, proč to sakra děláš. A tu sílu toho, když si odpovíte fakt jako pořádně, a že vlastně to dává obrovskou svobodu. Takže pro mě to byl takový graduální vývoj, ten trénink v tom hrál obrovskou roli, protože jsem si najednou začal říkat tak jako OK, možná, že McKinsey není ten správný nástroj, jak dělat na podstatných věcech a nechávat a spravovat je a posouvat je dál. A začal jsem si dělat něco, čemu já jsem potom říkal inventura, což byl asi proces potom zhruba 6měsíční,
který jsem měl to štěstí, že vlastně já jsem mohl, McKinsey má tu obrovskou výhodu, že nemusíte mít strach říct, hele, dělám si inventuru a nevím, jestli to je správná, jestli mi z toho vyjde, že McKinsey je správná cesta. A přestože jako ne všichni, jako někdo to se snaží trošku jako vohnout a někdo ne, ale když si vyberete ty správný lidi v té firmě, se kterými se o tom bavíte, tak se o tom můžete bavit úplně otevřeně a oni vám do toho vloží nějaké svoje pohledy a řeknou vám, jak oni o tom přemýšlí a jak oni to řešili a jestli to třeba pořád řeší a najednou zjistíte, že to je vlastně úplně normální a relevantní otázka a že na tom není nic špatného se ptát, proč mám být tady a proč to nedělat jinak. A já jsem vlastně přes tu inventuru a potom jsem do toho zahrnul právě Láďu Bartoníčka a ostatní a lidi, kterých jsem si vážil, tak jsem došel k tomu, že možná existují lepší cesty, jak zkusit posouvat věci kolem sebe. A vlastně tam hrál ještě roli takový jako syndrom, který asi má každý konzultant, protože když jste konzultant, tak jedna z věcí, kterou nemáte pod kontrolou, je realizace toho, co vymyslíte společně s klientama. Vy jako pracujete na klíčové otázce, pracujete na tom s lidma z té klientské organizace, je to super zkušenost, většinou 3 až 6 měsíců, vymyslíte super věci, ale velmi často se stává, že nemáte pod kontrolou to, jak se to zimplementuje a nemůžete to ovlivnit, protože buď ten projekt skončí, anebo prostě u toho vy osobně nejste. A občas se vám může taky stát, že ten projekt prostě skončí v šuplíku, i když u McKinsey se to nestává tak často, ale může se to stát. A najednou si říkáte, tyjo, tak já jsem tady 3-6 měsíců potil krev, makal jsem na tom jak blázen. A oni to pak ani nevyužijou. A ono se to pak dá do šuplíku, jo. A nebo i když se potom jako se to snaží implementovat, tak se to nepodaří implementovat tak s takovým dopadem, jak byste doufal, že se to stane. A říkáte si, tyjo, tak OK, tak když se mi to stane u 20% projektů to skončí v šuplíku, u 20% nebo 30% dalších procent se nepodvede implementace, to znamená, že váš dopad reálný se smrsknul na polovinu. Jo? Je to efektivní způsob, jak trávit svůj čas na světě? To byla jedna z podstatných otázek, kterou jsem si tehdy kladl. A trošku mi tam začalo vyskakovat, hele, nevymlouváš se na to jenom náhodou, jako není náhodou čas si vyhrnout rukávy a trošku si zkusit nabít tu pusu a nemoc se vymlouvat za to, neskrývat se za to, hele, já jsem jenom jako konzultant, poradce a za to, jestli to funguje nebo nefunguje, nemůžu já, ale může plno dalších okolností a faktorů a lidí. Takže to v tom určitě taky hrálo roli, že jsem jako došel k závěru, že a pokud se chci dlouhodobě sobě podívat do očí, tak asi bych se měl a zkusit si tu pusu nabít a vystrčit hlavu tam, kde fouká a ušpinit si ruce a jít prostě to zkusit udělat. Když jsem tak chytrej, no tak ukáž, že to umíš ovlivnit a že umíš zařídit, že se ta změna stane a že se ta konkrétní nějaká firma reálně posune a že za tebou zůstane nějaká hmatatelná reálná stopa a že to nezůstane jenom na papíře. A stalo se tak? Máte nějaký projekt, který díky vám někomu pomohl, nějaké firmě? V rámci McKinsey? Mm-hmm. Několik hrozně zajímavých projektů. My jsme dělali, nikdy to není jenom kvůli vám. Je to vždycky týmová práce. Vždycky je to výsledek práce McKinsey týmu a klientského týmu. Ale ta balance se může hýbat na těch vahách různě. Mám několik projektů, které byly fantastické z tohohle pohledu a většinou, vždycky, když se dívám na ty projekty, které byly nejlepší, tak vždycky to zrovna byly projekty, kde ten dopad byl jasný, hmatatelný, když pracujete v nějaké bance a vymyslíte nástroj, jak pomoct těm lidem na pobočce v klidu, nenásilnou formou, analyzovat nebo diagnostikovat potřeby klientů, tak aby to nebylo fakt jako strojený a takový to jako mechanický a protivný. A vidíte, že jim to pomáhá a že najednou jejich výsledky jdou mnohem víc nahoru a přitom to není násilný a oni to začínají používat rádi. A strávíte na konkrétních pobočkách x týdnů a máte to štěstí, že to můžete dělat, protože to většinou se neděje, tak to je super pocit. Nebo když děláte
když děláte strategii vstupu jedné české firmy na americký trh a strávíte tam stovky hodin fakt jako brutálně intenzivní práce a pak to ten klient vezme a řekne, zaprvé, když máte ten finální prezentaci, tak řekne, wow, tohle jsme takhle rozpracovaný a promyšlený, jsme to ještě nikdy neměli a to je super, jdem to implementovat a pak to naimplementujou vlastně skoro jednak jedné a ono to funguje a ten biznis frčí a teďka v Severní Americe si můžete dát ten výrobek úplně v klidu a s dobrým pocitem, že jste byl u toho, že když se to vymýšlelo, tak to není špatný, jako si občas takhle moc říct, že u toho jsem byl. Nikdy asi nemůžete říct, hele, tohle je jako díky mně, jo, ale mít možnost říct, hele, u toho jsem byl a nebyl jsem tam úplně jenom jako pátý kolo u vozu a nosič vody, tak to je fajn, to je fajn pocit. Nakonec to je to, co dává vlastně smysl. Ještě mě napadá, potkal jste se za tu dobu s tím koučem? Nebo víte o něm něco? Já jsem ho viděl po tom tréninku ještě asi dvakrát. On pořád jako pracuje pro lidi z McKinsey. Teďka já s ním nepracuju, ale měl jsem možnost pracovat s jinýma koučema, kteří mě pomohli na té cestě, ale spolu jsme. To byl strašně zajímavý příběh. On byl buddhistický mnich, jako západoevropan, který se šel do Tibetu, byl asi 11 let v Tibetu a pak se vrátil. A vlastně, to byl díl než Brad Pitt. No. Ale nenatočil film o tom. A pak se vrátil a měl krásný nadhled a dokázal hezky kombinovat ten korporátní svět té západní civilizace s tím nadhledem toho filozofického vhledu buddhistů bylo to strašně osvěžující. Jak jsme říkali, vy jste 11. září 2006 teda nastoupil do České pojišťovny, tehdy jako náměstek pro marketing a řízení vztahů se zákazníky a podobně. Vy jste vlastně za to období měl různé přívlastky. A já jsem si někde ale přečetl, že to byla úplně nová pozice, ano, přímo pro vás. Ano. Tu jsme vymysleli v rámci té diskuze té inventury, tak to je to jako v rámci té diskuze jsme se bavili taky o tom, že by bylo super posunout pojišťovnu blíž ke klientům a vlastně jako využít toho, že se tehdy výrazně zlepšila provozně a byla finančně silná a stabilní a přemýšleli jsme o tom, co by mohla být ta další růstová křivka pro tu firmu a tohle bylo to téma, který jsme vymysleli a mě to tehdy hrozně bavilo. Mě bavilo sales, marketing, produkty a ta výzva mě přišla úplně fantastická. A faktem je, to jsem nikdy panu Bartoničkovi neřekl, ale teďka to možná můžu už jako sdílet. Já si myslím, že já jsem měl to štěstí tehdy, že jsem byl dost blbej na to, abych tu roli vzal. Protože ta role byla do značné míry jako brutální výzva, v podstatě skoro sebevražda. Já jsem neměl žádný tým, žádný zdroje, nebo velmi omezený zdroje. Šel jsem pracovat na tématu, který chtěl prosadit tehdejší generální ředitel, ale jinak v podstatě v té firmě nebylo etablovaný. Nebylo to tak, že by tam celý board seděl a křičel, pojďme tady někoho mít, kdo tady začne prosazovat klientskou orientaci a customer centricity. Takže to byl jako můj první půl rok v pojišťovně, byl brutální zkušenost, krásný učení teďka z té perspektivy, ale bylo to strašně těžký. Bylo to ten přechod z McKinsey do České pojišťovny byl strašně těžký. A když jsem řekl kolegům v McKinsey, kam odcházím, tak říkali, nejenom kolegům v McKinsey, ale i mimo McKinsey, tak říkali, jak to vysvětlíš? Jako to je přechod z mezinárodní poradenské firmy do firmy, která měla image pořád ještě, přestože už byla jako PPFku hodně spravená, vlastněná, tak měla image ministerstva pojišťovnictví a se vším pozitivním i negativním, co k tomu patří. Ale já jsem říkal, to je vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak jestli myslím vážně to, co říkám, tak je to nádherná firma, protože pokud myslím vážně to, že mě baví pracovat na problémech, baví mě je spravovat a posouvat dopředu, tak Česká pojišťovna byla tehdy fantastický prostředí, protože tam bylo tolik příležitostí dělat na věcech a měnit je a posouvat, že jako jsem, bylo zřejmé, že pokud mě tohle baví, tak se nikdy nebudu nutit, protože tam se dalo jako posouvat plno věcí na základě toho, jak už se posunula, ale jako
těch výzev, hlavně v oblasti jako klientské orientace, a to bylo obrovské množství. A bylo to tak? Nenudil jste se? Ne, vůbec. Vy jste totiž v červnu 2010, tak jste se stal generálním ředitelem České pojišťovny. Vám bylo 35 let, možná pravděpodobně nejmladší CEO v historii, minimálně České pojišťovny, nevím jak dneska v dalších firmách. A vyměnil jste, protože pan Bartoníček v podstatě na pozici CEO skončil, když vy jste nastoupil, a potom tam nastoupil Lard Friese a o dva roky později Ivan Vodička, i když pan Bartoníček zůstal předsedou představenstva. Tak jak se stalo, že jste se stal CEO za prvý v tak mladém věku, a za druhý, když jste tam měl v podstatě na starosti jako marketing, řízení vztahů, což nechci nějakým způsobem jako podceňovat, že to není důležitý. A já jsem si vždycky myslel, že jste byl třeba pravá ruka nějakého CEO a prostě on pak skončil a tak jste nastoupil. Tak jak to vzniklo? Jaký vlastně ten příběh? Jak jste se dostal na tu židli? Brutální shoda náhod. Tak jak už všechno vlastně v mém životě. Ale ne, já jsem měl to štěstí, že jsem byl dost neinformovaný nebo naivní nebo sebevědomě ignorantsky v tom, že jsem vzal tu výzvu, kterou jsme s panem Bartoníčkem tehdy vymysleli. A vzal jsem tu roli toho náměstka generálního ředitele pro klientskou segmentaci a marketing. A nastoupil jsem 11. září a na konci září mi pan Bartoníček řekl, hele, já končím. A já říkám, to je super. Já jsem jeden z faktorů, proč jsem sem šel, bylo, že budeme dělat spolu. Tak on říká, já končím, posouvám se na holding, protože, ale přichází nový CEO, který je z Holandska, nikdy jsme ho v životě nikdo neviděli, ale bude super. Přišel Lard Friese a Lard byl super člověk, se kterým mě se dělalo velmi dobře, ale faktem je, že jsem byl jako ani ne měsíc v té firmě a všechno se změnilo a já jsem říkal, tyjo, tak to je fakt bomba. A každých 6 měsíců jsem si musel dělat znovu a znovu inventuru a říkat si, fajn, tak teďka dělám marketing a klientskou segmentaci a dává to smysl, daří se mi to prosazovat nebo nedaří se mi to prosazovat. A měl jsem to štěstí, že jsem Ta moje role se v té firmě vlastně strašně dynamicky vyvíjela. Já jsem nastoupil do téhle, měl jsem tým 10 lidí v marketingu, velmi omezený rozpočet a vlastně téma, který do té firmy nezapadalo. Pak najednou přišel Lard, říká, OK, ale teďka budeme přemýšlet o tom, jestli uděláme joint venture, nebo jestli tu firmu prodáme, nebo jestli ta firma půjde na burzu. A já jsem se v rámci tady tohohle vývoje měl jsem prostě to štěstí, že jak jsem říkal, OK, tak co můžu dělat teď? Jako se z toho můžu zbláznit, anebo budu prostě dělat nejlíp, jak umím to, co mám na starosti a děj se vůle Boží. Jo? A říkal jsem si, hlavně se z toho nepodělej v první zatáčce. Prostě pojďme dělat to, co věřím, že je správně pro tu firmu a uvidíme, buď to bude rezonovat, anebo to nebude rezonovat. A zdá se, že to rezonovalo, protože já jsem každýho půl roku měl, vlastně dostával novou a novou zodpovědnost, takže jsem měl na starosti nejdřív marketing, pak se k tomu přidali retailové produkty, což už bylo najednou 60 lidí, mnohem větší zdroje, mnohem větší možnost ovlivňovat tu firmu, mnohem víc jsem se musel bavit s obchodníkama, s pobočkama a tak dále, bylo to prostě mnohem širší, pak jsem měl tuším, že na starosti celý produkty, pak se to posunulo v roce 2008, kdy odcházel Lard Friese a přicházel a vlastně Ivan Vodička se stal CEO z finančního ředitele, tak jsem dostal na starosti služby klientům, co už bylo 1800 lidí a vlastně měl jsem na starosti podporu toho týmu, který se staral o všechno, co se dělo po té, co se smlouva sjednala. Takže likvidace pojistných událostí, administrativa, call centrum a všechny tyhle oblasti, což bylo nádherný, to bylo úplně famózní prostředí a příležitost vlastně pomoct posunout tu firmu zase jako blíž k těm klientům. No a vlastně z toho potom nějak asi vyplynulo, že v momentu, kdy Ivan Vodička odcházel, tak jsme měli diskuzi s Petrem Kellnerem a s Láďou Bartoníčkem o tom, jestli mám tu roli hrát a o čem ta role je a jak
jak vnímám fungovat a dostal jsem tu příležitost. Mě to samozřejmě hrozně lákalo, protože to byla obrovská šance vlastně znovu jako se na nic nevymlouvat a říct, OK, tak když si myslím teda, jako, že bych té firmě mohl pomoct, tak pojď, ukaž, jak to reálně můžeš udělat a jak to reálně dokážeš a přestaň se vymlouvat na to, že nemůžeš, protože můžeš. A bylo to, byly to... Když jsem potom odcházel v roce 2013 z České pojišťovny, tak a vy byste se mě zeptal, jaký to bylo, tak bych řekl ty poslední 3 roky, že byly nejlepší 3 roky v mé profesní kariéře, protože to bylo nádherná práce s super lidma na krásných problémech, krásných výzvách a myslím, že se nám plno věcí povedlo, stabilizovali jsme podíl na trhu, zlepšili jsme ziskovost a bylo to hrozně těžký, stálo mě to slepý střevo, ale bylo to fantastický a byla to zase znovu super škola a zdroj učení se na všech frontách, ono, na mezilidských, profesních a tak dále. A byli tam i nějací jiní adepti, nebo jste byl jako číslo 1? Já nevím, jak by přesně probíhal ten proces, protože znám jenom tu stránku, která se týkala té naší diskuze. Asi kdyby existoval jako Jack Welch pojišťovnictví, tak by tu roli dostal on a ne já. Ale my jsme měli velmi otevřenou diskuzi o tom, jestli tu roli mám dělat nebo nemám dělat a bylo to vlastně i... Mně se na tom procesu strašně líbilo, že já jsem vlastně, když jsme to diskutovali, tak já jsem samozřejmě jako mě to hrozně zajímalo, byla to pro mě velká čest se o tom bavit. Ale v rámci toho procesu jsem měl jednu obrovskou výhodu. My jsme se dohodli, že si vezmu měsíc na to, abych si tu firmu objel a udělal si pořádnou diagnózu toho, co jsou problémy a co nejsou problémy a na čem máme pracovat, protože jsme fakt jako se bavili o tom, jak ji výrazně posunout výkonově. A po tom měsíci jsem napsal dopis akcionářům a poslal jsem ho Petru Kellnerovi a Láďovi Bartoníčkovi a vlastně nad tím dopisem jsme se potom bavili o tom, jak to vidím, co si myslím, že by se s tím mělo dělat a bavili jsme se, jestli to dává smysl nebo nedává. To byla nádherná vlastně diskuze v tom smyslu, že byla jako věcná, byla obsahová, to nebylo o tom, jako jestli... Vlastně jsme se bavili o tom, já jsem říkal, tohle vidím, co si myslím, že by se mělo spravit. A chceme, nechceme, jak si v tom můžeme navzájem pomoct, to byla to fakt jako dobře, a pro mě strašně zajímavá a obohacující diskuze, která dopadla tak, že jsme se dohodli, že to zkusíme a že to budeme spolu dělat a nebylo to tak, že bych najednou jako byl na padáku přistál v té firmě, navíc jsem měl nějakou zkušenost, ale to byl proces, ve kterém jsme se všichni tři velmi často bavili o tom, jestli jdeme správnou cestu, jestli to funguje, nefunguje a tak, takže to byla jako super škola z tohohle pohledu. Jaká byla spolupráce s Petrem Kellnerem? My jsme tady měli jednoho hosta, Vladimíra Fichtnera, který s ním začínal pracovat v 90. letech. Byl jeho pátý zaměstnanec. Tehdy samozřejmě i Petr Kellner byl mladý, já nevím, 27-letý kluk. Tak teďka už byl asi trošku vyzrálejší, měl za sebou i další úspěšné projekty. Tak jaká byla spolupráce s Petrem Kellnerem? Mě to hrozně bavilo. Bylo to náročný, je to náročný, nebo bylo to tehdy náročný, protože je to velmi intenzivně obsahová diskuze, zaměřená na to, jaký opatření fungují, jaký nefungují, co s tou firmou chcete dělat nebo nechcete. K mýmu překvapení jsme se hodně intenzivně bavili o lidech, o kultuře v té firmě, což z neznalostí nebo z toho vnějšího pohledu nebylo vždycky téma, který bych čekal, že budeme tak intenzivně řešit v rámci PPFky. A bavili jsme se o tom hodně, protože to je nedílnou součástí té změny, nebo bylo nedílnou součástí té změny. Takže intenzivní, obsahová, inspirující, ty diskuze byly fakt jako obohacující,
doufám, že obou straně, ale to nedokážu posoudit, ale pro mě určitě. Takže mě to ohromně bavilo. Bylo to fajn. Tak on musí být asi efektivní. No, asi jste si nepovídali jen tak, jako jste slyšeli. Ne. Ale nebyli to. Jako není to tak, že přijdete, máte 30 minut a odejdete. Když je to a s ohledem na to, že pojišťovna tehdy byla jako velkým tématem v rámci PPFky, tak a my jsme měli mnohdy velmi intenzivní a dlouhé diskuze, které byly fakt jako do hloubky a to se mi na tom hrozně líbilo. On už byl tehda, to byl rok 2010, už byl tehda nejbohatší Čech, myslím si, že jo. Jo, určitě. A možná mě zajímá, protože spoustu lidí ho může vnímat pouze jako biznismena, jako člověka, který to dělá jenom pro ty peníze, pro nějakou jako moc a podobně. Jak moc řešil peníze, protože samozřejmě logicky vy jste tam byl hlavně od toho, aby ta firma prosperovala a vydělávala mu peníze jako akcionáři. Ale jak moc ho právě zajímal jako ta služba, pomoct těm lidem, něco změnit třeba. Byl jako trošku i podobně třeba s vámi na té myšlenkové lodi. Tak asi kdyby nebyl, tak tam nejsem, protože já si myslím, že neumím to posoudit, já se nevidím do hlavy Petru Kellnerovi, ale já jsem naprosto jednoznačně jsme měli, ten plán byl postavený na tom, že budeme mnohem víc pro klientsky orientovaný, že budeme mnohem víc agilní a že budeme mnohem dynamičtější jak ve směru k obchodním partnerům, tak i klientům, takže zjevně to jako muselo rezonovat, protože kdyby nevěřil tomu, že to je správná cesta, jak tu firmu udělat silnější a ekonomicky víc prosperující, tak asi by poprosil někoho jiného, kdo by mu to vedl jinak. Jo? Ale já můžu jenom hodnotit z pohledu toho, co jsem viděl ze svého pohledu a to je to, že to vnímal jako silný témat a že investice do rozvoje klientských služeb byly něco, co jsme mohli dělat. My jsme měli obrovskou míru autonomie vlastně v tomhle. My jsme a s postupujícím časem jsme té autonomie měli víc a víc a vlastně i my jsme v roce, tuším, že 2011 jsme rebrandovali pojišťovnu, protože jsme chtěli dát signál, že se pojišťovna změnila, že je nová, že je modernější. Kdybyste to počítali jenom na peníze, tak tyhle investice jsme si mohli odpustit. Jo. A protože to byla investice, která se měla vracet mnohem díl než za rok, za dva, za tři. A přesto jsme ji udělali, protože jsme si mysleli, že to je dlouhodobě pro tu firmu správně a že to dává smysl. Zajímá mě ještě, když jste se stal generálním ředitelem v podstatě největší pojišťovny a jedna z největších firm u nás v tak mladém věku, tak měl jste za ty tři roky někdy pocit, že vám to stouplo do hlavy? Nebo že jste najednou si myslel, že jste, protože byl jste na vrcholu asi kariérním, jste třeba myslel, že jste mistr světa a díky tomu jako jste udělal třeba i nějaký špatný rozhodnutí, nebo už tehdy jste měl určitou jako pokoru a moudrost a když se na to podíváte teďka třeba zpětně, když jste zase o 10 let starší. Asi takhle, já bych neřekl, že tehdy jsem byl na kariérním vrcholu. Myslím si, že mám to štěstí, že se mě každý rok ten vrchol posouvá, tak jak to zažívám. A teď nechci, aby to znělo nějak jako nafoukaně. Tehdy to bylo super, samozřejmě. To jako, z toho, a navíc jako z toho formálního pohledu, když se na to někdo koukne 35 let, CEO a takhle velká firma, takhle velká zodpovědnost, tak by se z toho někdo mohl asi zbláznit. Já jsem měl to štěstí, že mě McKinsey v tomhle dalo trošku jako větší nadhled, že já jsem nevnímal ani ty generální ředitele, pro který jsem pracoval už v McKinsey, jako nějaký modly, nebo já jsem pochopil, že jsou to, už tehdy jsem měl možnost poznat, že jsou to úplně normální lidi, který řeší jak pracovní problémy, tak svoje soukromí problémy a jejich den má jenom 24 hodin a musí velmi intenzivně prioritizovat. Měl jsem z toho respekt, z té výzvy. Doufám, že jsem nesfamfrněl, když to řeknu lidově, ale asi se mi mohlo jako stát, že to někdy na někoho mohlo tak působit. Doufám, že ne, ale já od založení si já nemám rád moc formality a nemám rád moc formální autoritu. Mm-hmm. Takže mě třeba jako totálně dostávalo, když jsem nastoupil do pojišťovny a teď jako slovo náměstek, bylo brutální. To jakože
Když se řeklo, že přijede náměstek pojišťovny na nějakou pobočku, tak na té pobočce se týden uklízelo, chystali se červený koberce a cvičili se nástupy, když to přeženu. Jo. Oni vás tak i oslovovali vlastně, pane náměstku. No, já jsem to hrozně, jako mě to přišlo úplně stupidní. Moje žena se smála, říká, když jsem přišel a říká mi, hele, víš, jaký budu mít titul? A fakt jsem jí řekl, náměstek generálního ředitele pro klientskou segmentaci a marketing. Tak ona se začala hrozně smát, říká, a člen ústředního výboru. takže my jsme já jako od založení nejsem moc na ty formality, možná někdy jsem až moc neformální, ale takže doufám, že mě to, že, a plus ta McKinsey škola, tak myslím, doufám, že mě to nestouplo do hlavy. A navíc tam, já jsem zjistil, že když jsem si udělal tu měsíční inventuru, tam jsem narazil na zeď. To byla zajímavá škola. Já jsem si myslel, že v té firmě, když v ní pracuju vlastně skoro 4 roky nebo 3,5 roku, takže ji znám, že vím, co jsou její problémy a co máme dělat. A díky bohu, že jsem si řekl o ten měsíc. Protože po tom měsíci, už po týdnu v tom měsíci jsem viděl, jak jsme byli, já jsem byl úplně mimo. Já jsem zjistil, že vlastně celá, jako když to přeženu, tak 950 lidí na centrále pracovalo na tématech, které byly z 80% úplně irrelevantní pro to, co se dělo v první linii. První linie je pro mě to, kde se rozhoduje o tom, jestli klient večer přijde domů a řekne, ta firma je super, nebo je průměrná, nebo je úplně na nic. A první linie jsou lidi na call centru, v pobočkách, v likvidaci a tak dále. Prostě ti, co se potkávají s klientama. A já jsem se, když jsem se s nima začal potkávat, tak jsem zjistil, že oni řeší úplně jiný problémy, než my jsme měli. Když jsem se podíval potom na seznam projektů, který se řešili na centrále, tak to se vůbec nepřekrývalo. To bylo jako, my jsme lili stovky milionů korun do projektů, které byly z pohledu první linie úplně irrelevantní. A místo toho, aby jsme řešili takové věci, že sjednat pojistku domácnosti vyžadovalo vyplnit, tuším, že 46 nebo 36 obrazovek, a když jste udělali chybu na té 45., tak jste museli jet znovu úplně všechno od začátku a vytisknout smlouvu. Potom na tu pojištění domácnosti bylo 36 stránek papíru, dvakrát, jednu pro klienta, jednu pro nás, a pak si to klient přečetl a zjistil, že se mu tam trošku něco nelíbí, tak se to musel modelovat znovu a že to trvá všechno hodinu a půl. To byly problémy, které řešili lidi v první linii, a ne prostě ty irelevance, co jsme my měli v těch projektech. Takže já jsem se vrátil po tom měsíci a byl jsem úplně, já jsem si říkal, tyjo, jak jsme mohli být takhle intelektuálně arrogantní vlastně vůči té firmě, že jsme vlastně jako si mysleli, že a dělali jsme to v dobré vůli, my jsme si fakt jako snažili to posunout a zlepšit, ale byli jsme úplně mimo. Já musím přiznat, ale že to slýchávám hodně tady tohle. A ono je to možná i tím, že třeba ti manažeři nebo ti ředitelé a podobně, tak právě si nejdou si vyzkoušet tu práci do té první linie. Jak moc jste jezdil třeba se občas podívat třeba na ty pobočky nebo bavit se s těmi prodejci nebo těmi obchodníky? Já jsem měl tu výhru, že já jsem měl plno kamarádů neformálních v rámci celé té organizace z těch předchozích projektů. Takže už jako ještě než jsem byl v součástí vedení pojišťovny, tak v rámci McKinsey projektu jsem si tam udělal plno kamarádů. A to je strašně zajímavé, jak se dozvíte mnohem víc od těch kamarádů, než z těch formálních komunikačních kanálů. A zvlášť, když třeba jako potom jste na Facebooku a jste s těma kamarádama na linkovaní a vidíte, co řeší občas, jako jak komentují to, jak ta firma funguje nebo nefunguje, tak si říkáte, aha, to je náhodou jako Facebook byl super zdrojem reálných problémů, které jsme měli řešit versus to, co jsem se dozvídal oficiálně. A já myslím, že ta firma trpěla, a myslím, že na to trpí strašně moc korporací takovým tím jako pokličkovým syndromem. Jo. Každý manažer v tom jejich pohledu nebo v tom tehdejším našem pohledu na té nižší úrovni, to znamená hlouběji v té organizaci, dělá kromě jiného taky plno věcí pro to, aby problémy, které jsou v jeho týmu, nevybublaly nahoru. Hmm. Aby se nedostali k jeho nadřízenému, takový ty hlášky, tyjo, jak jsi mohl poslat e-mail, aniž bys mě dal do kopie o tom, že tady máme nějaký problém. A já jsem
A to vytváří vlastně takovou obrovskou pokličku mezi centrálou nebo mezi managementem a tím, co se děje v té první linii. A strašně těžko se ta poklička překonává a strašně snadno se odseknou tyhle dvě oblasti. Navíc teda jako pojišťovna měla ten syndrom toho vedení obrovsky silný, jako opravdu náměstek, to byl jako jo, pán v té firmě a my jsme seděli v části budovy, kterému se říkalo slangově mezi lidma infekční oddělení, takže tam se chodilo jenom jako na zvláštní kartu. To byla jedna z prvních věcí, co jsem zrušil a přestěhoval jsem vlastně ten tým doprostřed toho baráku, aby jsme byli co nejblíž ostatním těm týmům, se kterýma děláme. To jsou drobnosti a tehdy jsem si myslel, že to má nějaký zásadní vliv. Ono, jako, kdybych tehdy věděl to, co vím dneska, tak bych byl ještě mnohem agresivnější, mnohem důraznější. Ale byla to fantastická škola. No. Ale byl jsem úplně mimo. Když jsem do té role šel, díky bohu za ten měsíc, zjistil jsem, že jsme byli úplně mimo. Takže já jsem zastavil všechny projekty, přijel jsem zpátky, říkám, po té, co jsme si potvrdili, že ten plán, který jsem navrhl, je správně, tak jsem říkal, tak fajn, všechny projekty zastavit, všechny konzultanty vyhodit, a včetně potenciálních zpřátelených konzultantů nebo bývalých kolegů. A nebude v té firmě konzultant, dokud nebudeme my vědět, my, co jsme za ně zodpovědní, na co toho konzultanta chceme používat. Protože těm velkým firmám se strašně snadno dá, jako stane to, že konzultanti a jejich agenda a jejich priority se vlastně snadno nadiktujou té firmě a najednou ta firma je ve vleku toho, co si myslí konzultanti a ne ve vleku toho, co by měli nést jako odpovědnosti manažeři. Takže já si myslím, že konzultanti jsou fajn, ale ta firma musí vědět, jak je má využívat a má je využívat jako nástroj, ne jako, nesmí se ten vůz dávat před koně, ale ten kůň má být vepředu a to si myslím, že se mnoha firmám velmi snadno může stát, když jsou trošku větší, takže to bylo strašně zajímavý období. No. A je něco za ty 3 roky, co byste vypíchnul, že jste se naučil v té pozici? Určitě je, naučil jsem se. První věc, co mě napadá, znovu vlastně ten význam toho, když lidi vědí odpověď na otázku, proč dělám věci, které dělám. Naučil jsem se, že nemá cenu lidi motivovat. Že to jako ve smyslu té externí motivace. Že je obrovský rozdíl mezi člověkem, který ví, proč věci dělá, má vevnitř jasně srovnaný, tohle je, co chci dokázat, tohle je, proč na tom dělám, tohle je, proč jdu v pondělí ráno do práce a tohle je, proč tady trávím tolik hodin času. Versus člověkem, který tam chodí naprosto mechanicky, často až apaticky, a vy se ho snažíte motivovat a snažíte se mu říct, tyjo, jako má cenu bojovat, pojď, zkus to a jeď dál. To vyvane. Můžete na něho nalít miliony korun, můžete na něho nalít miliony školení, ale když ten člověk prostě nechce vnitřně, tak se nepohne a nemá cenu na tom trávit čas. Je to trápení, vzájemný trápení se, který akorát bere čas, energii a zápal těm ostatním. Takže nemá cenu motivovat lidi. Je mnohem lepší si poskládat tým z lidí, kteří vnitřně vědí, proč to dělají. A v ten moment nemusíte motivovat. Já to vždycky přirovnávám k tomu, že buď máte starou javu 350 s ucpanou tryskou a tlačíte a snažíte se ji dostat na kopec, a versus nahřátou vyladěnou Ducati, u které máte jediný problém, jak ji udržíte na silnici, protože ta jede tak rychle dopředu sama a tu javu musíte tlačit a pošťuchovat a čistit tu trysku a furt ji prosíte, aby prosím, teď nic proti javě, java je super, super stroj, ale zhruba tak 60 let zpátky. A nový javy neznám. A to je ten rozdíl. Jo? A zjistíte, jak strašně silná je apatie v těch firmách, aspoň v těch, které já jsem měl možnost poznat, a jak hrozně těžký je tu apatii vykořenit. A že vlastně není jiný způsob, než mít s lidma diskuzi, jestli to chtějí dělat jako součást svého života. A pokud ne, takže nemá cenu se trápit. A nemá cenu se navzájem vlastně si brát čas a energii. Takže to bylo asi největší poučení. Další poučení je, byl bych mnohem důraznější ve změnách v týmu, mnohem vlastně bych dělal menší kompromis tady na tomhle, na tom, proč tam ti lidi jsou a proč tam nejsou. Tehdy jsme měli obrovský diskuze o tom, jestli know-how, který ti lidi mají,
vyvažuje to, že nechtějí a že vlastně se nehejbou a brzdí motivaci ostatních. Byly velmi, velmi hluboký a těžký diskuze a navíc se bavíte o sudech lidí, takže to není jednoduchý, není to tak, že byste na papíře škrkal jména jenom tak, jak anonymní položky. No a napadá mě otázka, necítil jste se jako CEO sám občas? Jasně, že jo. A já myslím, že v těchto organizacích obzvlášť a čím blíž jste k tomu, tomu vrcholu té pyramidy, pokud se na to díváte takhle hierarchicky, tak tím víc sám jste, tím horší je, tím těžší je poznat pravdu, protože lidi vám kreslejí skutečnost tak, jak oni chtějí, abyste ji viděl. Tím o to důležitější je mít opravdu jako kontakt s tou první linií, aspoň nějaký a fakt si jako měřit ten tep a tu teplotu. A o to důležitější je mít pokoru a ne... nezavřít se v té křišťálové věži nebo slonovinové věži té centrály a prostě zůstat normální. Já to lidem na tady ty pozici vůbec teda nezávidím, protože podle mě musí být neskutečně těžký na jednu stranu být vůči těm zaměstnancům empatický, přátelský, až někdy třeba kamarádský, na druhou stranu zase udržet si ten odstup a být i tím šéfem, nestratit pak třeba i tu autoritu a tak dále, abyste nebyl pak už jenom pouze kamarád a ne šéf. Je to neskutečně, neskutečně těžký. Povedlo se vám to za ty 3 roky trošičku to změnit, nebo to v té české pojišťovně bylo prostě tak hluboko zakořeněný, že to možná byl třeba jeden z důvodů, proč jste potom odešel po těch 3 letech. Ne, já jsem určitě neodcházel kvůli tomu, že by to byla bitva, kterou bychom prohráli nebo která by se nám nedařila. Já si myslím, že se nám povedlo plno věcí změnit. Já jsem v prvním roce fungování, když jsem se ohlídl po tom roce, tak jsem zjistil, že 60% managementu je buď v jiné roli, nebo je tam novejch. Takže přišlo mi to jako relativně radikální změna. Dneska bych byl možná ještě důraznější. Ale myslím si, že se nám povedlo hrozně moc věcí a pokud mi ti lidi nelhali, tak ti, co mi, když jsem odcházel, tak pro mě to bylo hrozně, hrozně fajn, protože jsme za sebou měli 3 roky intenzivních bojů a intenzivní práce. Ale zdálo se mi, nebo to tak na mě působilo a to, co mi lidi říkali, že to byly fakt jako super, super časy, že jsme s plno věcma posunuli, že se plno věcí naučili, že jsme udělali plno kiksů, který byli zdrojem toho poučení, ale že to stálo za to. A to si myslím vlastně, že je fajn v ten moment, to je dobře strávený čas a víte, že se pod to můžete podepsat a přestože Česká v roce 2013 měla před sebou ještě plno příležitostí, jak se posunout dál, tak to, co se nám povedlo, si myslím, že bylo fajn a že jsme se za to nestyděli. A jakou roli hrálo to, že v lednu 2013 vlastně PPF oznámila, že podíl v holdingu dá Generali, já ještě jenom tady upřesním pro ty, co neví, protože v roce 2016 byl 100% podíl PPF České pojišťovně převeden do nově vzniklé společnosti CZT Holdings a vlastně společně s italskou Generali vytvořili společný podnik Generali PPF Holding. To bylo tuším v roce 2007. A v roce 2007 to vzniklo. Mm-hmm. A v lednu 2013 PPF Group právě oznámila, že svůj podíl v holdingu postupně v letech mm-hmm. 2013 a 2014 odprodá. Nakonec to odprodali za nějakých 73 miliard korun. Byl to poměrně docela dobrý prodej. Nicméně já jsem slyšel i příběhy třeba, že jste byl najatý právě na to, abyste vlastně zařídil prodej vlastně tady tohohle podílu Generali a podobně, tak jak to bylo? Hrálo to nějakou roli v tom, protože v lednu 2013 to oznámila a v květnu 2013 to odešel? Ta změna akcionářské struktury v tom hrála roli, to bez zesporu, protože vždycky, když se takováhle věc děje, to historicky nebo v tom období mýho působení to nastavení bylo takové, že to bylo joint venture zhruba 50-50, ale manažerskou kontrolu měla PPFka. A takže PPFka byla zodpovědná za to, jak to funguje, jak to běží. A s tím plánovaným krokem odkoupení té druhé poloviny ze strany Generali
A přicházela samozřejmě taky otázka, jak má vypadat ten manažerský tým, jaký jsou očekávání od toho manažerského týmu, který tady má v Čechách fungovat. A to je diskuze, kterou my jsme v kontextu tady té změny vlastně vedli někdy od konce roku 2012. A musím říct, že naprosto jako profesionálně a věcně jsme se bavili o tom, co Generali očekává od té firmy, co očekává od managementu, protože tehdy i v rámci Generali skupiny probíhaly obrovské změny. Ta skupina se poměrně hodně měnila ve směru centralizace rozhodování do Milána. Takže v tomhle kontextu my jsme měli diskuzi o tom, co jsou ty očekávání od té firmy, co jsou ty očekávání od té role a jestli já tu roli můžu hrát nebo nemůžu hrát, jestli to dává smysl z mé strany i ze strany Generali. A dohodli jsme se naprosto profesionálně, že bude lepší, když se rozejdeme. Takže jsme se rozešli v květnu 2013 a myslím, že to bylo velmi profesionální a dobrá, velmi profesionální a dobrá diskuze. A která prostě jenom vyústila v to, že jsme se rozešli. Mm-hmm. To znamená, byl to jeden z důvodů. Určitě to měl jste asi důvodů. Pocit, že za ty 3 roky jste splnil to, co jste měl splnit. Nebo měl jste ten pocit? Já si myslím, že ano, já jsem měl ten pocit, že se nám povedlo obrovská většina toho, co jsme chtěli a plánovali udělat. A zároveň jsem viděl plno příležitostí, jak tu firmu posunout dál, takže o tom jsme měli taky diskuzi a bavili jsme se o tom, jestli to je ten směr, kterým se chce Generali ubírat, jestli to je ten způsob, jakým se tou cestou chce vydat. A tam jsme se dohodli, že bude lepší, když Českou pojišťovnu bude řídit někdo jiný. Měl jste něco z těch 73 miliard? Ne. Měl jsem z toho plat, ale ne, neměl jsem nic. Žádný bonus? Ne. Tady ještě bych chtěl jenom vysvětlit, mám tady nějaký data. Vy jste totiž v roce 2012, na konci 19.11.2012, tak jste založil firmu Vigo One, přes kterou vy dneska ovládáte vlastně většinu svých projektů a dalších firem. Takže už tehdy, když na konci roku 2012 teda jste začali vést tu diskuzi, tak vy jste si šel rovnou založit svou vlastní firmu? Nebo jak to vzniklo? Co vám tehdy vlastně běhalo v hlavě, že jste se rozhodl založit firmu? No, myslím, že to bylo v průběhu vlastně té diskuze. Jste si odběhl. Ne, ta firma vznikla papírově v tohle datum, ale ona byla prázdná, než si do ní vložil potom nějaký obsah, takže to je jako je formální vznik, ale ne. Ale nějaká myšlenka asi tehda? Ale je to v podstatě, tam byly dvě možnosti vlastně, buď jakože se nedohodneme a tím pádem, že to bude o něčem takovým, ale ta úplně původní myšlenka byla naprosto základní, ten obsah té Vigo One se vlastně potom vložil až v momentu, kdy já jsem se rozhodl dělat Vigo Investments. A to bylo mnohem později, takže to byla v podstatě jenom schránka, kterou jsme, já si myslím, že jsem dokonce tu firmu vlastně kupoval jako založenou, takový to ve smyslu jako ready-made firmu, takže je možný, že ona tehdy jako vznikla formálně a já jsem ji potom koupil a přejmenoval, ale upřímně nevím přesně, jak ty datumy, ale moje rozhodnutí o tom, co budu dělat, padlo až někdy na jaře 2013. Mm-hmm. Vy jste v květnu 2013 teda odešel a právě v listopadu 14.11.2013 byla teda zapsána společnost Vigo Investments jako dceřiná společnost Vigo One. To ani nemám takhle ty datumy zafixovaný, přesně. Vy jste, když jste odcházel z té české pojištěny, věděl jste, že se blíží váš konec, tak jste věděl, já teď chci jít podnikat, už bylo dost pracovat pro ostatní, nebo jak vůbec vznikla, proč jste nešel někam do nějaké další společnosti něco měnit? To byla, ten rok 2013 byla fantastická křižovatka, kterou jedna z mnoha křižovatek, který jsem nějak jako procházel, a v té době vůbec nebylo jistý, že půjdu podnikat. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl v situaci, kdy jsem nemusel přemýšlet o tom, jestli se uživíme nebo neuživíme. Když to zjednoduším, tak asi bych do důchodu nějak jako přežil. A ne, že bych mohl rozhazovat vlevo vpravo, ale prostě nějak bych mohl fungovat. Takže jsem vlastně nemusel přemýšlet o tom, jak budu pracovat dál. Já jsem mohl přemýšlet o tom, co budu dělat dál, v tom obecném slova smyslu. Co budu v životě dělat dál? Bylo mě 2013, to mě bylo kolik? 38 let. A stál jsem před otázkou, fajn,
Možná, když se na to podívám statisticky, tak mi zbývá nějakých dalších 40 let života, možná trošku víc. A byl jsem zase zpátky u té otázky, proč vlastně na tom světě mám být? Co je ten smysluplný způsob trávení času, aby to dávalo smysl, abych jako mohl říct, to nebyl promrhaný čas, to nebylo něco, jako jenom prostě jsem to tak proflákal, ale co je ta cesta, která mi umožní říct, hele, žil jsem to naplno, dal jsem tomu všechno a snažil jsem se, aby to dávalo co největší smysl. A těch možností z toho vedoucích, z tohohle přemýšlení bylo strašně moc. Mě dlouho trvalo vlastně vůbec si říct, co má být tím cílem. Jo? Jako má být cílem to, že vydělám dalších, já nevím, x milionů korun, nebo má být cílem to, že uvidím 180 zemí na zeměkouli, nebo co má být cílem toho mýho dalšího fungování? To, že děti vyrostou a budou z nich slušný lidi budeme spolu fungovat krásně, nebo co má být tím cílem? A já jsem kolem toho tak jako pořád tancoval, ve finále jsem se po nějaké době dobral k tomu, že není nic špatného na tom si říct, já chci těch 40 let strávit tak, abych byl šťastný. A hned vám vyskočí otázka, tyjo, a co teda znamená vlastně být šťastný? Jo, pro někoho to je mít plno aut, a někdo má, pro někoho to je politický vliv, pro někoho to je být známý, pro někoho to je dosáhnout osvícení přes meditaci a buddhismus. A já jsem vlastně všechny tyhle varianty měl na stole, takže i byla na stole varianta, protože mě buddhismus zajímal. Zajímala mě ta filozofie, ke které jsem se tak trošku jako vracel pořád. Už od toho Gimplu. A tak jsem měl pořád na stole jako různé cesty, včetně toho, že mi manželka říkala, tak jeď na rok někam meditovat. Což nevím, jaký měl. Ale je fakt tolerantní. Je obrovský tolerantní. Myslím, že to dobře nebylo tam nic, jako že jeď na rok meditovat a už se nevraci. A bylo tam jako strašně moc různých možných cest, od té meditace přes to, že bych šel farmařit na Moravu zpátky a jenom jako pěstovat brambory a obilí a hrabat se v hlíně. A přes otázky, jestli nemám jít podnikat, přes otázky, jestli, protože tou dobou už fungovala nadace, kterou Jana založila, tak jestli nemám jít pracovat do nadace, do těch sociálních projektů, tou dobou zrovna vznikal Dobrý anděl Petra Sýkory, tak mě jako to byla jedna z možných cest, jako jít podobnou cestou a vlastně věnovat se charitě. A teoreticky byla i možnost jít pracovat do další korporace, takže jako to bylo jako velmi intenzivní inventarizační proces. To byl pak paralyzovaný těma možnostma možná i, ne? No, bylo to těžký a já jsem zase v tom zahrála jako velkou roli Jana, protože já jsem jednou přišel, to jsem byl ještě v pojišťovně, přišel jsem a říkám, já fakt nevím, člověče, co budu dělat, protože už jako bylo zřejmé, že to nebudu dál fungovat v rámci pojišťovny. A přišel jsem ve středu a říká, zítra letíš na Mauritius, tam si to rozmyslí a přijeď s tou odpovědí. Tak koupila mi letenku, já jsem o tom nevěděl a jel jsem sám teda na Mauritius a tam jsem strávil, tuším, že týden nebo 10 dní a bylo to super, protože si vyčistíte hlavu, plavete s delfínama, všechny takové ty jako klasické cvičení. Ale vlastně, protože já jsem introvert, tak mě to hrozně jako funguje, že můžu být sám se sebou a můžu jako přemýšlet, kreslit si, počítat si věci, argumentovat si pro a proti a tak. A vlastně To bylo to, kde se začalo rodit vlastně Vigo jako ta možná cesta. Já jsem si velmi brzy odpověděl, že si netroufám na to jít tou meditační cestou, netroufal jsem si na to jít prostě oholit si hlavu a jít meditovat do kláštera. A zaprvé, protože jsem cítil nějaký strach jako o to, jak by fungovala rodina, jak by to... zafungovalo celkově, ale taky prostě, protože jsem... A možná ještě nejsem dost vyvinutý tady v tomhle směru. A takže jsem říkal, OK, tak já budu... Vlastně jsem se vrátil s tím, když jsem si řekl, tak fajn, chci být šťastný. Když jsem byl
Když jsem se nejvíc blížil pocitům štěstí? Když ta odpověď byla, když jsem pracoval na nějakých velkých věcech, měl jsem na ně velký vliv a ty věci dopadly dobře a měly pozitivní vliv na to, co funguje kolem nás. Ať už to bylo v rámci McKinsey, nebo v rámci pojišťovny, nebo v rámci čehokoliv, co jsem dělal. A mě to vlastně jako dělá dobře. A vyhýbal jsem se takovýmu tomu, jako že pojďme měnit svět a to takovým těm mesiářským proslovům, ale řekl jsem, fajn, já budu takhle obecně definovat, tohle je to, co chci dělat. A pak hned na to jako navazovala otázka, tak pokud chci dělat na podstatných věcech, mít na ně podstatný vliv, tak v jaké sféře? První, co se nabízelo, budu dělat na sociálních projektech přes nadaci, budem pomáhat lidem, budem dělat profesionálně, a dělat charitu a tím budem posouvat věci kolem nás k lepšímu a Českou republiku. A hrozně brzo jsem zjistil, že to asi není úplně efektivní cesta pro mě, protože já jsem netrpělivý, kromě toho, že jsem introvert, tak jsem taky netrpělivý. A ty sociální projekty se hýbou svým tempem. A já jsem se tam měl tendenci chovat jak slon v porcelánu a byl jsem spíš jako destruktivní než konstruktivní faktor v těch projektech. Takže jsem říkal, určitě jako nadaci a sociální projekty chceme dělat, ale já se toho můžu účastnit jenom jako na část svého zapojení a určitě nemůžu být tou hlavní hybnou silou v tom, protože by to prostě bylo kontraproduktivní. No a tak jsme začali přemýšlet o tom, co by mohla být ta další oblast a zvažovali jsme dvě další sociální projekty, které jsme říkali, určitě budeme chtít dělat a pak ty další dvě byly politika, to jsme velmi rychle škrkli, říkal, to neumím, nechci se to učit, to s mou netrpělivostí by bylo ještě horší. A ta druhá byla biznis. A vlastně jsme řekli, tou dobou bylo hodně takových jako diskuzí o čistým biznisu a jestli slovo podnikatel je sprostý slovo nebo není a jestli se dá biznis dělat bez korupce a bez uplácení a bez šedé ekonomiky navázané na stát a tak. A jsem říkal, tyjo, hele, další příležitost zase vlastně se na nic nevymlouvat, neprskat do jedovatý sliny do piva, ale ukázat, že to jde. Tak jsem říkal, fajn, tak co kdybychom začali dělat úplně normální, jednoduchý, poctivý biznis, za který se nebudeme stydět, který nebude nikoho uplácet, který budeme kdykoliv schopni podepsat svým jménem, který bude tak dobrý, že si najde ty klienty, i když jako nebude mít za sebou backup nějaké velké korporace nebo nějaké velké finanční skupiny. A přišlo mi to dobrý. A přišlo mi, že by bylo fajn postavit firmu, která bude i vůči lidem v té firmě se chovat slušně a ne, že nebude náročná, bude náročná, ale bude to prostředí, který bude hrát fair, kde budou lidi vědět, a jak se jim daří, jestli se jim daří nebo nedaří a co mají zlepšit, aby se jim dařilo. Prostě... A vypadalo to tak, jak v tom vašem snu vlastně. A vlastně to vypadalo přesně tak, jak v tom snu, který jsem měl před x lety, když jsem odcházel z McKinsey. A vlastně jsem si říkal přesně, já jsem teďka v situaci, kdy konečně, kde mě nic nebrání tomu tohle z toho ukázat, že to umím udělat a že to umím postavit a že to chci naplnit a že to vlastně jsem si uvědomil, že jediný, kdo stojí mezi mým snem a jeho realizací jsem já. Že se podělám v první zatáčce, řeknu, hele, to ani neskusíme. A pak bych někde ležel na smrtelné posteli a říkal jsem si, jo, tyjo, to je ta velká chyba, kterou jsem nikdy neudělal. A možná to bude chyba, tehdy jsem o tom přemýšlel, možná to bude chyba, možná si brutálně nabiju pusu a nic z toho nebude, ale minimálně budu moct říct, že jsem to zkusil a že jsem to zkusil zrealizovat. Takže takhle vzniklo vlastně Vigo Investments. A Vigo Investments nebyla finanční skupina, která by směřovala k tomu, že koupíme pojišťovnu a budeme dělat v pojišťovnictví. Pojišťovnictví byla jedna z x oblastí, na které jsme se koukali. My jsme vlastně hledali obecně definované jako business příležitost, která by nám umožňovala s konkrétní firmou udělat špičkový, jednoduchý, poctivý business a prostřednictvím té firmy vlastně posunout i to odvětví o kus dál. A pojišťovnictví jasně, že bylo jedním z kandidátů, protože jsme věděli, kolik věcí se tam dá spravit, kolik věcí jsme ještě nestihli. Přesně, znali jsme ho, věděli jsme. Já jsem měl vlastně celou dobu, co jsem byl v České pojišťovně, jsem se modlil, aby někdo nepřišel s tím, co dneska děláme v Direktu, protože jsem věděl, jak těžko by se nám bránilo. Jak těžko by se
reagovalo rychle na někoho. Kdybyste to neotočil. No, že ten parník je mnohem, jako má větší setrvačnost, než když by přišla nějaká dynamická firma, která řekne, hele, jdem to dělat úplně normálně, otevřeně, transparentně, jednoduše, rychle, spolehlivě a přátelsky a s otevřeným hledím. A to s tím se strašně těžko, jako tomu se strašně těžko konkuruje. Tak jsme řekli, fajn, tak to jdem dělat. No. Tak jsem se vrátil z Mauricia se seznamem 4 pojišťoven, na který jsme se koukali, který by mohli být potenciálně na prodej. Z toho reálně byly na prodej 3 z těch 4. Vlastně dneska jedna jediná se neprodala. To byly který? Wüstenrot, Egon, Triglav tehdy a ještě jedna, která se neprodala, kterou nebudu jmenovat, protože abych jako je neovlivňoval. A na ty 4 jsme se koukali a bylo to strašně legrační, protože na tom začátku my jsme neměli vůbec nic, kromě vlastně toho snu, toho plánu, jsme neměli vůbec nic. Já jsem se sešel s Martinem Frekem, kterýho jsem znal z McKinsey, znal jsem ho z pojišťovny české, a tak jsem se s ním sešel a říkám, hele, já mám takovou jako myšlenku, že bychom mohli udělat jako poctivý biznis, který by mohl měnit ty odvětví a mu se to hrozně zalíbilo. A říká, tak já se přidám, mně se to líbí, a seknu s tou prací a jdu dělat s tebou. A on byl v České pojišťovně. On byl v České pojišťovně tehdy, no. A říkám, ty jo, ale jako já vůbec nevím, jako, jak to dopadne, jo. To si můžem strašně nabít pusu, protože tohle jsme v životě nedělali, jako ano, různý aspekty toho biznisu jako jsme viděli, ale já vůbec nevím, jak to dopadne. Já nemám nic koupeného, nemám, ani jsme neměli kancelář, měli jsme jenom Vigo One a Vigo Investments potom na podzim. A první kancelář, kterou jsme měli, byla prostě 3x5 metrů a flipchart na hřebíkách visel na stěně. A jako kdyby vám bylo 20. No, bylo to super, bylo to perfektní a z tohohle jako zavoláte do Triglavu, řeknete, my bychom rádi koupili vaši pobočku v Čechách. No. A jak vy jste fakt jako zavolali jako Slovencům? My ne, ale naši investiční poradci zavolali. Takže jste si jako najali někoho, kdo... Najali jsme si někoho, kdo nám s tím pomohl samozřejmě, protože to je jako proces, který... A to třeba dělá taky McKinsey? No, nedělali to McKinsey? Ne, McKinsey to pro nás nedělali, ale tohle byla butik firma, která taková jako takový malý butik, který ale měl velmi dobrou reputaci, měl dobře znal slovinský prostředí. A nakonec to skončilo, takže jsme se se Slovincema potkali ve Vídni, tam jsme si řekli, kdo jsme vůbec, co s tou firmou chceme dělat, protože to je v Triglavu hodně záleželo na tom, aby ta firma fungovala nějak dál. A ty plány se jim líbily, ale trvalo to rok a půl, než jsme se dohodli. Hmm. A ti vám, a bez nich byste to nedali, jako bez těch poradců, nebo myslíte si, že... Obsahově by si myslím, že bychom to dali, ale ten proces je poměrně složitý a jsou momenty, kdy potřebujete třeba při tom vyjednávání nebo při finalizaci toho dílu, tak potřebujete k tomu si přibrat ať už právní poradce nebo ty investiční poradce. A není špatný prostě mít víc jako zúčastněných stran, ale obsahově jsme si to museli odpracovat sami. My jsme museli vědět, my jsme té firmě museli rozumět, museli jsme si udělat analýzu toho, v jakém je stavu, museli jsme si rozmyslet, co s ní chceme dělat, jak bude vypadat ten business plán, protože ten mimo jiné potřebujete taky na to, aby tu akvizici schválila Česká národní banka. České národní bance musíte říct, co s tou firmou chcete dělat, že nejste loupežníci, kteří ji vyrabují a za 2 roky zavřou, ale že s ní máte dlouhodobý plány, což je to, co my jsme měli. Takže to je jako velmi složitý proces, velmi intenzivní, zvlášť když ho vedete na několika frontách, protože se bavíte s různýma. My jsme měli vlastně jednu dobu 3 procesy běžící paralelně a pak se to zúžilo na 2. A teď se rozhodujete, jestli koupíte 2 firmy, jednu firmu, kterou koupíte dřív. Dokonce jsme zavírali sázky, která z nich dopadne dřív a jestli dopadnou vůbec nějaká. A pracujete vlastně celou tu dobu pracujete s bandou 12 magorů, kteří se přidali jenom na ten sen. My jsme neměli nic jiného než ten sen a postupně se vyvíjející diskuze s potenciálníma prodávajícíma. Takže vy jste byl ten hlavní lídr, ale... Asi se to tak dá říct, protože já jsem to nějak jako inicioval a ostatní se přidávali postupně, ale bylo nás, jako většina z těch 12 lidí sekla s velmi dobře placenou prací, šli pracovat zadarmo. Jsme měli dohodu, že většina z nás pracovala zadarmo, dokud nebude transakce a věnovali tomu intenzivní hodiny a energii a všechny svoje znalosti.
A nakonec to po roce a půl dopadlo, no. A dneska nakonec dobrý. Já se ještě zeptám, vy jste 17.10.2014 teda jste si plácli a akvírovali jste Triglav pojišťovnu. Uh-huh. A kde jste na to vzali peníze? Kombinace několika zdrojů, samozřejmě vlastně všechny naše soukromí peníze do toho šly. Já jsem... A stihl jste dorekonstruovat tu chalupu? Jo, to jsem stihl. To jsem stihl. Ale a takže jako vlastní zdroje v kombinaci se zdrojem a dalších minoritních akcionářů, kteří nám jako jenom finančně pomáhali v tom začátku, tak to ve finále vedlo k tomu, že jsme to dali dohromady. To vlastně bylo ty zdroje financování. A to bylo v desítkách nebo ve stovkách milionů? My tu cenu jako nekomentujeme, ale určitě to nebyly desítky milionů. Jako nedá se koupit pojišťovna za desítky milionů korun. To je nesmysl. To ani regulatorně nejde. Pojišťovna má minimální základní kapitál 160 milionů, takže i kdybyste chtěli zakládat pojišťovnu, tak musíte mít minimálně těch 160 milionů korun. Ale když kupujete... Což byl jeden z důvodů, asi prostě se rozhodli koupit, než asi zakládat. A když kupujete, tak to většinou není levnější. Jo. A banka vám teda pomohla to financovat. Mm-hmm. A jak se vůbec jako banky tváří tady na tyhle akvizice? To financují asi ochotně, nebo... Ne. Já si myslím, že to je spíš výjimka, než aby to banky plošně dělali, protože... Kdo vám s tím pomáhal? Akvírovat... Já nevím, jestli to můžu úplně zveřejňovat, ale akvírovat finanční instituci není úplně standardní biznis pro banky. Mm-hmm. A je jenom málo bank, který si... jako dokážou zanalyzovat ten případ, porozumět mu a odfinancovat ho. My jsme měli to štěstí, že jsme našli banku, která s náma do toho partnerství šla. A v tom vám pomáhal ten Libor Matura? Libor jako je součástí týmu, který to měl mimo jiné na starosti, ale není to standard. Není, a navíc jako mnoho bank má jako součást svých skupin pojišťovnu, takže oni by financovali svou konkurenci. Takže... Mm-hmm. To znamená, byla to asi banka, která nemá svou pojišťovnu. Pojďme dál. Koupili jste teda Triglav a v té době, kdy už jste to kupovali, tak už jste věděli, že to budete muset přejmenovat, nebo to přišlo až později? Protože Triglav neměla moc úplně dobrou pověst u nás. Mm-hmm. My jsme ani nechtěli držet jméno Triglav a měli jsme dohodu, že můžeme Triglav používat další 9 měsíců, ale v podstatě a hned po té, co jsme měli schválenou tu transakci, což bylo někdy na konci května 2015, tak jsme 15. června tu firmu přejmenovali na Direct. Ten název Direct jsme koupili od bývalé pojišťovny Direct, respektive od RSA, Royal Sun Alliance, která vlastnila ty aktiva, protože oni Direct zavírali jako neúspěšný business model. Nám přišlo, že to jméno má dobrou reputaci, že ta reputace nebyla ani nějak zásadně negativně ovlivněná tím, že odešli z trhu, protože oni odešli velmi profesionálně a velmi, myslím si, že jako čestně. A s ohledem na to, že do toho jména bylo nainvestovaný stovky milionů korun, tak nám přišlo jako dobrý deal to koupit a to jméno oživit, to se trošku docela posunout a dát mu novej švih a novou náplň. A bylo na stole i něco, nějaký jiný návrhy? Nebo alternativy byly, že bychom měli úplně jako z nuly vydefinovaný název, který bychom museli vlastně etablovat na tom trhu, ale Direct byla mnohem, mnohem lepší řešení. Nám to ušetřilo tak 2-3 roky práce na marketingu, na komunikaci. A museli jsme vysvětlit, že nejsme ten Direct, který odešel z trhu, ale to si myslím, že se nám během roku 2015-2016 podařilo. My jsme vlastně od roku 2016 začali zažívat velmi intenzivní růst v desítkách procent a díky tomu, že nám čím dál tím víc makléřů a distribučních partnerů dávalo důvěru, tak ten růst spíš nabíral na obrátkách a oni tím, jak nás zažívali, tak pochopili, že jsme o něčem jiným, že nejsme Direct, který odešel, ale Direct, který tady chce být dalších x desítek let. Kolik to stojí koupit takovou jako značku nebo logo nebo úplně, práva na to? Úplně laciný to není, ale nejsou to ty stovky milionů korun, které se do toho byly nainvestovaný. A zase asi nebudeme... A byli rádi, že se toho jako zbavují? Nebo jak bylo moc těžké je přemluvit? No, trvalo to asi
tři měsíce, než jsme se dohodli finálně. My jsme nekupovali jenom značku, ale i nějaký další aktiva z té firmy, ale ta diskuze byla velmi profesionální. Oni v podstatě, kdyby to neprodali, tak to aktivum by jim zůstalo, nebylo by využitelné, protože oni neplánovali tady na trhu působit nějak jinak, takže a to v podstatě byla diskuze o tom, jestli jim zůstane název, který pro ně neměl žádný obsah, nebo jestli ho prodají, budou za to mít nějaký peníze a my mu dáme nový obsah, novou šťávu, nový švih a dostaneme ho na trhu zpátky tam, kde se ho snažíme dostat. Já nevím, jak moc znáte tu historii toho Directu, ale já jsem si našel, oni teda přišli v roce 2007 a původním vlastníkem, nebo minimálně 50% původního vlastnictví, protože RSA to potom dokupovalo, tak byla společnost Direct Insurance z Izraele. A ti působí teda dodnes, nebo nebije se, jak oni mají vlastně, protože oni mají taky Direct v názvu. Jak to spolu souvisí, nesouvisí? Nějak to spolu nesouvisí. Oni začínali, pokud já vím, tak oni začínali v Polsku, kde měli Link4, což byl vlastně první model, ten se potom snažili přenést přes v rámci Direct pojišťovny na český trh. A dneska my jsme se s nimi ani nepotkali, protože oni vlastně prodali tu svou polovinu Royal Sun Alliance někdy předtím, než potom došlo k tomu rozhodnutí se stáhnout z trhu. Takže 2009, no. Takže vůbec, jako my jsme se s tím nepotkali. Já jsem Direct řešil vlastně z pohledu české pojišťovny, když jsme měli diskuze o tom, jestli na Direct reagovat nebo nereagovat, jak se vůči tomu chovat jako vlastně tehdy česká pojišťovna, jako největší pojišťovna na trhu. Ale to je všechno, co jsme tehdy jako měli s nima za zkušenost. Ale nemáme s tou izraelskou skupinou ani s RSA, nemáme nic společného. A vy teda dneska máte jako smluvně právo na používání té značky, jako že ho nemůže nikdo jiný použít. Máme koupený práva, jenom my vlastně máme zaregistrovanou značku na jak grafickou, tak slovní, tak domény, všechny čísla, telefony a tak dále, to všechno jsme kupovali od RSA vlastně jako aktiva, který jim by potom zůstali. A teda z Direct Insurance vám nepsali někdy, že ne, používáte? Ne. A takhle s tím, jako s tím názvem Direct, můžete i do zahraničí, nebo to máte jenom u nás? My primárně máme tu značku pro Čechy, Slovensko a upřímně řečeno nevím, jak je to s dalšíma zeměma a myslím, že pro Evropu to je použitelný, ale tam potom máte otázky kolem domén a tak dál, to je potom složitější. Takže to může být Vigo pojišťovna, při nejhorším. No. máte pojistku. Fajn, vy jste už zmiňoval, že 15.6.2015 jste teda přejmenovali Triglas pojišťovnu na Direct pojišťovnu a od té doby fungujete teda i zároveň jako majitel nebo spolumajitel a jako CEO, generální ředitel, jste se vrátil zase na pozici generálního ředitele. To vám bylo 40 let, tak jste tak oslavil dva měsíce předtím, než jste to přejmenoval, tak jste oslavil ty 40. To si ani nepamatuju. No. Jaká je Direct pojišťovna oproti české pojišťovně? Protože já, když to vidím jako z mýho pohledu, tak to jsou dneska úplně dvě odlišní. Mně teda přijde, že česká pojišťovna pořád zůstala tam, kde byla před 10 rokama. Tím teďka vás nechci, abyste to bral nějak osobně. Ale jak vnímáte? Mně přijde Direct úplně jako úplně něco jiného. Úplně jako jaký čerstvý vítr v tom pojišťovnictví. Já, když to řeknu... Pro mě Direct je totální svoboda vlastně. Pro mě Direct je čistý svědomí, klidnej spánek. Vím, že se ráno, když se podívám do zrcadla, tak řeknu, dělám maximum pro to, aby jsme postavili a rozvinuli firmu, za kterou se nebudeme stydět, která bude poctivá. A je to fantasticky osvobozující. Já jsem se nedávno bavil s jedním kámošem a ten mi říká, hele, jako seš šťastnej? Což je brutálně hluboká otázka, můžete o ní tady laborovat další 3 hodiny. Ale vlastně já jsem došel k tomu, že já říkám, já jsem člověče tak šťastný, že můžu umřít. Ale ne z pohledu toho, že bych řekl, že máme všechno hotové. Kdyby někdo přišel a řekl, že za týden končím, tak by mi to mrzelo, protože je strašně moc věcí, na kterých můžeme pracovat, ale... a který můžeme posunout a samozřejmě, že bych chtěl vidět děti, jak vyrostou a jak budou mít děti a tak. To věřím, že mě čeká ještě spousta věcí v životě, ale z toho, v tom slova smyslu, že kdyby mě někdo řekl, že za týden končím, tak bych nemusel měnit nic, co jsem dělal poslední 3-4 roky.
A vím, že jsem udělal plno chyb, ale vím, že jsem to dělal s maximálním nasazením a že jsem to dělal s maximální snahou postavit něco poctivého. A to je super. To je jako, to je... A ta výhoda, ten rozdíl mezi direktem a já nevím, já nemůžu a jako ani nechci asi hodnotit Českou pojišťovnu, protože to je to asi přísluší jiným lidem, ale ten rozdíl vlastně proti tomu, co jsem zažíval kdykoliv před direktem, je v tom, že tohle je fakt, tohle je jak ta jízda na té Ducati. Tady mám jediný problém, jak tu mašinu udržet na cestě, a protože to je jak splašený kůň a je to nádherný. Je to, teď nemyslím splašený kůň v tom, že by to jako se řídil úplně neřízeně, ale ta energie v tom, ten zápal, který asi pramení, my jsme měli obrovský štěstí, že se nám podařilo ten prvotní tým postavit na těch 10-12 Magorech, který šli stavět něco výjimečného. Třískli s jistotou, šli do brutální nejistoty, ale šli do toho, protože si řekli, hele, já chci za sebou něco nechat v životě, chci za sebou vidět nějakou stopu, někam to posunout, chci být hrdý na to, co jsem dokázal. Já jsem to... A těchhle z těch 12 Magorů přitáhlo další Magory. Ono to je krásný, jako, takový jako lavinovitý efekt, protože oni se jako nějak přitahují. To jsou takové zvláštní stvoření, které přitahují lidi podobného rázu. A takže já vlastně, jako ne, já, jak říkám, já dneska vůbec netrávím čas na tom, abych lidi motivoval, abych jim vysvětloval, proč mají chodit do práce. Já to jako nemám absolutně, necítím tu potřebu, nevidím, že bych to měl dělat. Jasně, že mají lidi jako období, kdy to mají těžší a složitější a tak a potřebují pomoct, ale to není taková ta motivace jako ve smyslu té podstaty. Tu podstatu oni mají, oni vědí, proč to dělají a oni vědí, že to je, že fakt chtějí udělat něco úplně jako jiného. A to jim dává obrovskou sílu. My kdybychom neměli těch 12 Magorů, tak ty překážky, které jsme překonali na té cestě, já myslím, že kdybychom to dělali jako korporace, tak to zabalíme na první větší překážce, možná na druhé. Ale my jsme byli jak ti Řekové, co spálili lodě. Vlastně, jo? My nemáme kam ustoupit. To je náš život. Direkt je náš život. Tohle je, jak my si myslíme, že dává smysl trávit čas v té pracovní části života. Děláme to, jak nejlíp umíme. Děláme chyby a snažíme se z nich poučit, ale je to totální freedom. Ale je to já si myslím, že je strašně těžký něco takového dosáhnout v rámci korporace. Protože tam vlastně to jádro, ten základní kámen je těžký udržet čistý. Jo? Korporace, jak má tisíce anonymních akcionářů, tak je hrozně těžký udržet a vlastně jejich primární, podle kapitalistických příruček, primární motivace akcionářů je vydělat co nejvíc peněz, mít co největší hodnotu té firmy. My to máme jinak. My chcem postavit firmu, za kterou se nebudem stydět. My chcem postavit firmu, ve které, když se zeptám lidí za 5, za 10 let, tak jaký to bylo, tak oni mi řeknou trošku jako unaveným hlasem, tyjo, jako dřem pusou v zemi, je to intenzivní, makáme jak šrouby, ale každá vteřina tady je super. Učíme se, posouváme se a jsme hrdí na to, co za náma zůstává. A budou jim svítit oči. Jo? Já jsem to měl, to je taková jako osobní rozměr, ale když bylo 10-12 let, tak můj děda umřel, když mě bylo 12 let, ale jedna z věcí, kterou si pamatuju, je, že když vyprávěl o tom, jak budovali s Baťou Zlín, tak on to říkal tehdy, tak mu svítili oči. A nebylo to proto, nevyprávil o tom, že by to bylo leháro a že by chodili na pohodu do práce. Byla to makačka jak blázen, svoje nářadí si museli nosit do práce, museli, prostě měli Baťovu školu, bylo to intenzivní drill, ale kurník, on byl hrdý na to, že u toho mohl být. Asi mu taky svítilo oči, protože tou dobou potkal babičku. A vlastně na konci války se narodil můj táta, ale prostě svítili mu oči a byla to podstatná kapitola jeho života. A nám, když se povede, já budu rád, když se mi tohle povede s 300 nebo 500 nebo x lidem, kteří v té firmě budou svítit oči a když budou vyprávět svým vnoučatům,
co dělali v roce 2018, 19, 20, tak prostě budou říct, hele, já jsem jako, to byla makačka, to si nedovedeš ani představit, ale sakra, jsem hrdý, že jsem byl u toho. To je to, co je potom jako znakem dobře stráveného času. A jasně, že ta firma musí vydělávat peníze, musí být ekonomicky soběstačná. Když chceme změnit ten systém, když chceme posunout ten systém a celý pojišťovnictví, tak musíme být ekonomicky stabilní, aby jsme se mohli rozvíjet, aby jsme mohli do sebe. To není o charitě. My nejsme charita, my jsme sacramentsky intenzivně pracující firma, ale máme poslání, které je větší než připsat 4 nuly Řehákovi na konto. Jo. A to je sekundární efekt. A když přijdete v pondělí ráno do práce, tak je to podobné tomu vašemu snu, té vaší představě dneska? Z 90% určitě jo. Samozřejmě, že jsou dny, kdy si říkáte, tyjo, to je fakt už jako hodně náročný, ale vždycky, mě vlastně vždycky strašně pomůže si uvědomit, s kým to dělám a proč ti lidi tady jsou a že to vidím na nich, že jim na tom záleží a že prostě do toho jdou, i když je to složitý a náročný. Takže jo, já myslím, že jako nevidím způsob, jak líp naplnit ten sen, který jsem tehdy měl, jak děláním, jak stavěním direktu a věcí kolem toho, ať už je to direkt pojišťovna nebo direkt finance nebo cokoliv jiného, co vymyslíme. Mně se neskutečně, když poslouchám ten váš příběh, tak se mně líbí, jak vlastně každá ta část toho života se do vás nějakým způsobem otiskla a vy jako jdete s tím příběhem a i se jakoby poučujete právě z těch chyb a berete si, říkáte si ty otázky, hledáte ty odpovědi na to proč a jestli to má smysl. To, co tady děláte. Mě by možná ještě zajímalo, vy říkáte, že Direct pojišťovna je konečně první normální pojišťovna u nás. V čem je vlastně jiná teda než jiné pojišťovny? Protože asi ten core business bude asi pravděpodobně stejný. Prostě pojišťujete, když někdo, nevím, si koupí auto a potřebuje pojištění, tak ho pojistíte. V čem se to dá dělat teda ten business trošičku jinak? Když jsme začínali, tak jsme měli obrovský štěstí, že jsme říkali, že jsme měli možnost přemýšlet o tom, jaká ta firma má být. Protože když probíhá ta transakce, děláte na tom rok, tak to není pořád stejně intenzivní. A máte tam momenty, kdy můžete říct, OK, tak když ta transakce dopadne, jak ta firma má vlastně vypadat. A měli jsme to štěstí, že jsme rozuměli tomu, co v českém pojišťovnictví, a ono obecně asi to platí pro evropský celý pojišťovnictví, tak co jako nefunguje. To, že je to strašně složitý, to, že lidi často nevědí, na co se vůbec pojistili. 5 minut poté, co si člověk sjedná smlouvu, když se zeptáte, jestli je krytej na tohle nebo na tohle, tak není schopen vám říct. To, že mezi pojišťovnama a klientama do značné míry vznikl takový jako transakční vztah, kdy klienti často přemýšlí o tom, jak tu pojišťovnu natáhnout. Táto, hoď to na pojišťovnu, ono se to jako zahojí tam. A v důsledku toho, ale nejenom v důsledku toho, a pojišťovny velmi často vidí za klientama potenciální podvodníky a zloděje. A to se strašně otiskuje do toho vztahu. A mně to přišlo úplně jako... Mně to přišlo zbytečný a strašná škoda, protože ta podstata pojišťovnictví je krásná. Podstata pojišťovnictví je, lidi viděli rizika, který jeden sám neutáhne, tak dejme dohromady peníze a když se někomu z nás něco blbýho stane, no tak to společně zatáhneme a přežijeme. Jo? A takže já si myslím, že ta myšlenka, která je 200 let stará, je nádherná, ale ono se za těch 200 let tam naneslo různýma mechanismama, ať už i v rámci toho, kdy pojišťovnictví se stalo součástí vlastně státního fungování po roce 1948, tak vlastně se to strašně odosobnilo a ty instituce se na ty klienty začaly chovat jak opravdu ministerstvo pojišťovnictví. Jo? A takže my jsme řekli, OK, jak ta firma má vypadat? Došli jsme k tomu, měli jsme asi 60 různých přídavných jmen, které jsme chtěli, aby ta firma jako vyzařovala. Ty jsme potom vydestilovali do 4. Říkáme, musí být jednoduchá, musí být rychlá, musí být spolehlivá, musí být přátelská. Prostě lidi, kteří dělají pojišťování pro lidi. Jo? A pak jsme říkali, OK, tak to může ale říct každý. Jo? Česká pojišťovna taky o sobě může říkat, že je jednoduchá, rychlá, spolehlivá, přátelská. A tak co budou ty konkrétní důkazy toho, že to naplníme? A napsali jsme si normálně, jsme si na tabuli napsali,
A sadu konkrétních důkazů, podle kterých to pozná klient, sadu konkrétních důkazů, podle kterých to pozná distribuční partner a sadu konkrétních důkazů, podle kterých to pozná člověk ve firmě. A takže třeba jak ty konkrétní důkazy mě třeba přišlo, já když jsem pracoval v České pojišťovně, tak jsem se styděl za některé situace, které jsme s klientům způsobovali. A nebylo to kvůli tomu, že by tam byli blbí lidi, nebo že by jsme nechtěli, ale prostě někdy nás ty historicky napsané produkty nutili dělat fakt jako úplně z kopičiny. Volal mi kamarád, říká, ty vy jste se úplně zbláznili, já jsem tady měl, představ si, co se mi stalo. Měl jsem tady zloděje, ráno se zbudím ve 2 ráno, slyším šramot na terase, tak tam jdu, vzal jsem kvér, jdu tam a tam borci se mi snažili vloupat do baráku. Tak jsem vypálil 2 varovný, borci se zbalili a utekli, nic mi neukradli. Super, paráda. Já říkám, no tak co máš, jaký máš problém? No mám trošku problém, protože vy jste mě, já jsem u vás pojištěnej a ti chlapci nepřekonali překážku. A součástí rizika vloupání tehdy v tom produktu bylo vloupání je překonání fyzické překážky a ti chlapci je nepřekonali, jenom je až na to, že mi tady zničili francouzské dveře za 60 tisíc a vy mi je nechcete zaplatit. A to mě přišlo nelogicky, to prostě jako nedává smysl. A takovýchhle skrytých háčků v těch produktech je bezpočet. Jo? Třeba to nebylo v České pojišťovně, ale vím, že jiná pojišťovna měla v podmínkách, když odjedete na dovolenou a vrátíte se po týdnu a z bytu vám poteče proudem voda, a vy si řeknete, super, že jsem pojištěný, tak máte trošku smůlu, protože oni mají v pojistných podmínkách, že když jste díl jak 4 dny mimo domov, tak máte zavřít hlavní uzávěr vody. Jo? Kdo by zavíral hlavní uzávěr vody? Jako jsou takové výjimky, ale to je, typoval bych do 10%. Normální člověk nad tím vůbec nepřemýšlí. Jo? A to mně přijde, že jsou přesně takové ty transakční věci, které tam nemají být, které normální člověk nepředpokládá, že tam jsou, a pak se dostane do průšvihu a řekne si, doprčíst, tak na co ta pojišťovna je, když jako tohle to jako normální situaci neřeší. Takže my třeba máme v těch, my se snažíme mít chceme odbourávat všechny skryté háčky, nechceme mít takovýhle právě vychytávky v těch produktech, takže všechny produkty Triglavu jsme předělali a udělali jsme je tak, aby jsme měli smlouvy bez skrytých háčků. Všechny smlouvy přijde nám úplně neskutečně nenormální, když dneska v 21. století člověk musí někam jít a něco podepisovat. U nás všechny smlouvy vznikají zaplacením. Všechno jde e-mailem nebo jakkoliv jinak digitálně. Když zaplatíte, tím vyjadřujete svůj zájem, aby ta smlouva fungovala, tím pádem je aktivovaná a jste krytí a nemusíte nic podepisovat, všechno je automaticky. A měli jsme obrovskou diskuzi, jedním z důkazů toho, že chceme být přátelští a ličtí a jednodušší, my nemáme na call centru takzvanou plechovou hubu. A zjistili jsme, že v průměru na jiných finančních institucích trvá, než se proklikáte těma volbama, jo, pro neživotní pojištění zmáčkněte 2, pro životní pojištění zmáčkněte, tak to trvá třeba 3,5 minuty. Jo. To je fakt. V České republice strávíme 18 člověko let tím, že lidi klikají tady na takovýhle jako stupidní volby a my říkáme, ne, my chceme, aby v direktu lidi mluvili hned s lidma, takže se snažíme, aby jsme v co nejkratší době zvedli telefon a hned odpověděli a my jako firma se přizpůsobovali tomu, co chce klient a klient nemusel přemýšlet, jestli volá kvůli životnímu nebo neživotnímu pojištění. Mimochodem, kam byste zařadili úrazový pojištění? Ono to jednou je to životní, jednou je to neživotní podle toho, jestli to je součást životní smlouvy nebo není. Takže říkáme, ne, my si poslechneme, co klient chce a podle toho se přizpůsobíme a pak mu pomůžeme. Jo? Nebo fantastický důkaz nenormálnosti pojišťovnictví je výročí. Všem pojišťovnám přijde úplně normální, že když chce klient zrušit smlouvu, tak kromě situace, že prodá nebo jako zanikne ta smlouva, tak pokud je během roku nespokojený, ta firma ho nějak naštve, tak ne, že odejde, když chce on, když je naštvaný. Ne, ne, panečku, hezky si tady počkáš až do výročí, pak si musíš pohlídat 6-týdenní výpovědní okno a když se do něho netrefíš, tak seš tady s náma další rok? To mně přijde úplně uhozený. Jo? V období, kdy všichni deklarují, jak jsou klientsky orientovaní, my říkáme, dáváme pusu a obsah tam, kde máme pusu, to, co říkáme, že jsme klientsky orientovaná firma, pokud to nejsme schopni naplnit a vy s náma nejste spokojení, můžete odejít kdykoliv. Jo? Takže u nás v direktu v každou smlouvu, když klient prostě není spokojený a my nejsme schopni ho přesvědčit o tom, že
děláme všechno pro to, aby spokojený byl, tak může zrušit smlouvu kdykoliv a odejít, protože prostě říkáme, my si stojíme za tím, co hlásáme do světa a budeme dělat maximum pro to, že aby klienti byli spokojeni a neměli důvod od nás odcházet. A to jste jediní u nás. Já vím, že vy jste to dřív u aut udělala tady tohle, ale tím, že to prodali pak do Allianz, tak teď nevím. Máte... Ne, upřímně řečeno, já, pokud vím, tak to nikdo jiný nedělá, možná, že to někdo jiný dělá, ale nevím o tom. A stalo se, že by vám odcházeli lidé víc? Ne, že by nám odcházeli lidi víc, ale stává se, že lidi odcházejí mimo výročí, ale když se podíváte na naši stornovost, tak my máme aspoň z toho, co známe z trhu, a když se podíváme na třeba v pojištění aut, tak máme asi o 3% body nižší stornovost než ostatní pojišťovny. Což si myslím, že je krásný důkaz toho, že když to děláte s nasazením a s zápalem, tak prostě to ustojíte, i když se vám ne vždycky všechno povede. A proč u vás tady tyhle věci jdou a jinde ne? Či myslíte si, že to je, že ty firmy jsou tak velký a vy jste menší, nebo se tam někomu nechce, nebo... Já nevím, neumím hodnotit, co jim brání v tom chovat se normálně. My se snažíme chovat normálně, takže my vlastně se snažíme řídit podle selského rozumu. Jo? Dovedu si představit diskuzi, že někdo, když se na to podívá čistě jako takovým jako velmi brutálně mechanistickým pohledem a řekne, no když bychom rozvolnili odchodovost, tak tady těch 20 000 klientů by odešli dřív a to znamená, že bychom ztratili v průměru půl roku jejich pojistného. Když to vynásobíme, průměrná pojistka na autech je 4 000 korun, polovina z toho je 2 000 korun, 20 000 klientů, to je 40 milionů korun ztracených. Chcete je mít nebo nechcete. Dovedu si představit, že některé firmy takovýhle diskuze mají. My máme diskuzi o tom, jak budeme ještě lepší v té klientské orientaci a v tom, co dodáváme klientům, aby jsme tohle fakt nemuseli řešit. A oni z toho možná mají strach ti manažeři právě, že pak zase, že nějaký manažer rozhodne o něčem a pak se to dostane nevydělá. Je to možný. Jako faktem je, že když jste manažer, který má svoje bonusy pověsený na tom, jestli to portfolio se nějak pohne nebo nepohne a nemáte vliv na celou tu firmu a nemáte jistotu, že celá ta firma bude makat na tom, aby byla klientsky přívětivá a klientsky orientovaná. Takže můžete mít strach si takovýhle rozhodnutí jako udělat. A já znovu říkám, vlastně pro nás je to ta svoboda, my jako nemusíme. My děláme to, co věříme, že je správně a nás nikdo nenutí jako dělat nelogické věci, které jsou čistě finančně orientované. Ale my přemýšlíme o tom, jak udělat firmu, která tady dlouhodobě bude úspěšná, kde to bude fungovat a kde lidi nebudou mít důvod odcházet. Jasně, že člověk občas prodá auto, prodá barák a tak dále, tak to je normální zánik pojistky, ale chceme lidem dávat co nejméně důvodu k tomu, aby odcházeli, že jsou naštvaní. Ono, když těm lidem stejně budete bránit, tak budou naštvaní ještě víc a budou chtít odejít ještě víc. Takže mně se tady ten liberální přístup jako moc líbí, když s tím právě tehdy přišla Wüstenrot, tak jsem říkal, to je naprosto jako skvělý. Ještě by mě zajímalo, kdy budete dělat životní pojištění. Tu otázku dostáváme často. Já musím říct, že pro nás největší limit našeho růstu je naše kapacita. Jako vyloženě to, že den má 24 hodin a to, že nechceme honit 20 zajíců zároveň a žádnýho jako, nic neudělat pořádně. Takže my dneska máme jednoznačný pravidlo, že děláme, že jeden člověk může dělat maximálně na dvou věcech, a což nás limituje v počtu priorit, který jako firma jsme schopni dodávat, ale když se nad tím zamyslíte, my tomu říkáme Oscarový filmy. Jo? Že chceme točit Oscarový filmy, protože když se točí filmy, každý rok na světě vznikne desítky tisíc filmů. Ale Oscara jich dostane jenom kolik? 12, 15? Já nevím, kolik je Oscarů přesně. Jo? A jenom ty Oscaroví za sebou nechají nějakou pořádnou stopu. A když se točí Oscarový film, tak ten režisér netočí dalších 5 filmů vedle. Ten kameraman netočí dalších 5 filmů vedle. A ti herci netočí další 4 seriály paralelně s tím filmem, ale dělají pořádně tady na tom jednom konkrétním kusu, který chcou, aby byl Oscarový. A to si myslím, že je i zásada, kterou by měly dodržovat firmy, protože prostě nemůžete špičkově odvíst práci na 5 frontách zároveň. To prostě nejde.
nějakou dobu trvá, než se mentálně naladíte, než se dostanete dostatečně hluboko, než máte dostatečnou pozornost na ten detail, než si uvědomíte všechny detaily, které se mají dotáhnout, aby to fakt fungovalo, aby to nebylo jenom jako deklarace toho, že něco se děje na papíře. Takže pro nás dneska největší limit jsou naše kapacity, přestože je pořád navyšujeme a dneska už je nás přes 300 a pořád ten tým posilujeme a rozvíjíme, ale takže otázka životního pojištění vlastně je jedna z potenciálních priorit, který stojí vedle dalších produktových priorit na neživotním pojištění, vedle dalších obrovských příležitostí ve zkvalitňování služeb, když se dneska člověk podívá na to, jak i my fungujeme, my se můžeme ještě mnohem, mnohem dál posouvat. Zvlášť, když zahodíte přemýšlení jako pojišťovna, začnete přemýšlet jako firma, která chce pomáhat lidem obecně, aby jejich život byl v pohodě, tak těch příležitostí je tak strašně moc. Teďka ještě do toho vám přijde regionální diskuze, jestli jako další země a kterým směrem. Takže to je každoročně, my to každýho půl roku revidujeme naše priority. Životní pojištění tam jako někde lítá na tom, ale ještě jsme se nedostali k tomu, aby jsme ho udělali pořádně. A když ho nebudeme schopni udělat pořádně, tak ho nebudeme dělat. A jaké jsou vaše dvě priority v roce 2019? V roce 2019 my teď máme obrovskou investici do kvality služeb v likvidaci pojistných událostí, takže tam brutálně posilujeme tým, posilujeme procesy, automatizujeme věci, které se dají automatizovat ještě víc, než už jsme měli, takže to je jako investice do klientské spokojenosti v této oblasti. Velmi intenzivně investujeme do retailového neživotního pojištění, to znamená pojištění domácností a staveb. A velmi hezky se nám daří vlastně k autům rozvíjet i pojištění podnikatelů. Takže třeba jsme jediná firma, jediná pojišťovna na tomhle trhu, která umožní malým podnikatelům se pojistit online. Nemusíte nikam chodit, máte limity v klidu krytý přesně tak, jak potřebujete. Je to jednoduchý, do 15 minut se každý může pojistit a nemusí vůbec nic řešit, jo? Což nikdo jiný na trhu nenabízí a přitom to je tak relativně jednoduchá věc. Teď mě napadla taková myšlenka, když u vás je to tak jednoduchý, jsou potřeba pojišťováci nebo pojišťovací poradci nebo prostě někdo, kdo mě poradí s pojištěním? A jak to vidíte třeba do budoucna? Já si myslím, že to je jednoznačně různý produkt od produktu, protože asi když si sjednávám cestovku, tak to se mi třeba teď líbilo, my máme každý třikrát do roka máme setkání s klientama a workshop na tom, aby jsme jako furt poslouchali na tom, co nám klienti říkají. A jeden z těch klientů mi říká, já jsem si sjednal cestovku u vás, protože jsem jel z práce, už jsem jel na tu dovolenou, chtěl jsem to udělat u své zdravotní pojišťovny, tam to bylo složitý jak mlátička a u vás jsem to sjednal i na telefonu, který měl prasklý displej. A říkám, to je paráda, to je přesně to, co chceme, aby jsme byli. Takže třeba jsou produkty, prostě, kde to opravdu jako podle mě nemá cenu vůbec řešit nějaký poradenství a je to tak jednoduchý a každý tomu rozumí, to ten produkt je transparentní. A pak jsou produkty, které jsou složitější. Už vlastně u aut to není úplně tak jednoduchý a čím jdete potom hlouběji do pojištění majetku a odpovědnosti a nemluvě o životním pojištění, tak ta role poradce je velmi významná. Takže já si myslím, že poctivej poradce, který fakt jako má na mysli klienta, který není takový ten jako bouchnout klackem po hlavě, chytit ruku, podepsat a utíct a už nikdy nevidět, tak poctivej poradce, který to dělá jako pořádný řemeslo s navázáním pořádného vztahu, s poznáním toho klienta a jeho potřeb, a tak má a vždycky bude mít obrovskou budoucnost bez ohledu na to, jak se ten trh bude vyvíjet. Jako je vidět, že samozřejmě ty mladší generace výrazně víc stíhnou k digitálním technologiím a k přímým kanálům a k těmhle formám obsluhy svých potřeb, bez ohledu na to, jestli to pojišťovnictví nebo cokoliv jiného, ale vlastně i na těch nejdigitalizovanějších trzích pořád vidíte, že poctivý poradce má budoucnost úplně v klidu zajištěnou a je to velmi dobrý a poctivý řemeslo. Jak moc je finančně náročný vést pojišťovnu? Vést pojišťovnu, která je stabilní z pohledu jako růstu, není v podstatě moc jako finančně náročný, protože
ji máte nějak kapitálově vybavenou, máte ji nějak, pokud je zisková, tak ji máte prostě nějak ziskovou a v podstatě je to business as usual. To, co je samozřejmě výzva, je v momentu, kdy vám ta pojišťovna roste 30, 40, 50% ročně a kdy se dynamicky vyvíjí, tak to je náročný na jak na kapitál, abyste prostě měli tu kapitálovou vybavenost pořád na té správné úrovni, což my si myslíme, že máme vyřešeno a na několik desítek nebo na několik let až desítek let dopředu. A tak z pohledu kapacity té firmy, my vlastně věčně řešíme, jak držet tempo s růstem zájmu klientů, který obsluhujeme. Protože my jsme začínali na 70 tisících klientech, dneska máme 300 tisíc lidí, kteří nám dávají důvěru a který musíme obsloužit, který chceme překvapovat na call centru, který chceme překvapovat na pobočkách. Takže my jsme taková jako obrovská recruitingová mašina. A ještě navíc nechcete udělat chybu, protože je plno lidí, kteří se k nám hlásí jenom proto, že jsme úspěšná firma, ale my nechceme lidi, kteří k nám chodí, protože jsme úspěšná firma. My chceme, aby k nám lidi chodili měnit svět, aby k nám chodili lidi, kteří baví obsluhovat klienty, kteří baví pomáhat ostatním. Jo? To jsou fakt, já velmi intenzivně vidím, že jsou různý druhy lidí a některý baví, když pomůžou ostatním a některý to otravuje a nutí se do toho a nedává jim to energii. Nebudou šťastní v direktu. Nemá cenu, aby se k nám hlásili. Hlavně, ať k nám nechodí kvůli tomu, že tam máme fotbálek a různé jiné benefity. Pokud ty lidi baví pomáhat ostatním a ještě přitom posouvat hranice normálnosti, tak to je to správné, tak direkt je správné místo. A z jakého důvodu vy jste totiž v roce 2018, tak jste 50% pojišťovny, si můžu říct, v podstatě prodali, nebo našli jste si strategického nějakého investora a to Martina Kušíka, bývalého partnera z Penta Investments, který vlastní rodinný fond Odyssey 44. Proč jste to udělali? Myslím, že ten primární důvod, byly tam dva důvody. Jeden, ten primární, který nás k tomu kroku vůbec vedl, bylo právě ten růst té firmy a ještě nad ten růst, který je už teďka vidět, tak ještě spíš ta diskuze o tom, jak velký je ten potenciální růst nebo jak velký jsou ty příležitosti, které vidíme v dalších letech a v dalších obdobích. Prostě v tom partnerství teďka máme mnohem větší sílu v tom realizovat ty plány, které chceme, ať už jsou to investice do klientské spokojenosti nebo do rozvoje vztahu s distribučníma partnerama. A ten druhý důvod, proč jsme to udělali, je, že jsme souzněli velmi silně na hodnotách, na orientaci na klienta a na tom, jaký příběh chceme stavět. My jsme vlastně, ta transakce primárně vznikla na mým osobním vztahu s Martinem a na tom, že my se známe několik let a Martin vlastně od začátku ten direktní příběh sledoval. Tehdy jsme byli moc malí, moc nejistí, plno otazníků kolem nás bylo, jestli se nám podaří změnit Triglav, jestli se nám podaří rozběhnout ten stroj. A dneska jsme ve stádiu, kdy vlastně vidíme obrovský potenciál pro další rozvoj a k tomu se Martin rád přidal a myslím, že jsme vytvořili partnerství, které vzniklo na velmi pevným základě a který nám dává možnost to rozvíjet direkt na dalších desítky let. Takže jste neoslovovali ani třeba více investorů? Jako prostě jste... Měli jsme v rámci těchto diskuzí jsme vedli reálně dvě diskuze. A velmi rychle jsme, jakože během 14 dnů jsme měli jasno, jak to dopadne. A Martin Kušík tam má teda roli pouze jako finanční nebo i nějakou jako strategickou, že s ním něco konzultujete nebo dělá něco? Pro vás. Určitě něco dělá, ale v tom partnerství pro mě to partnerství má dva přínosy. Jeden přínos je ten kapitálový, ta kapacita kapitálová na rozvoj té firmy. A druhý přínos je, že mě osobně to pomáhá promýšlet strategické kroky té firmy s někým, kdo má větší odstup, s někým, kdo má správné otázky a s kým jako si můžeme navzájem challengeovat nebo jako můžeme si klást
ty správné otázky, které nám potom pomůžou správně prioritizovat. A to si myslím, že nám z toho, co vidím za poslední rok vlastně, tak nám to v tomhle obrovsky pomohlo, že nás to z toho každodenního fungování a ladění direktu a rozvoje direktu pravidelně vytahuje na tu správnou úroveň, aby jsme se bavili o tom, co jsou ty další velké kroky, které chceme dělat. A on má půlku společnosti teda Vigo Finance? Ve Vigo Finance, ano, která vlastní pojišťovnu. Která vlastní direkt pojišťovnu. Mm-hmm. Mě by ještě zajímalo, protože do vašich projektů tak lidé můžou aj investovat. Uh-huh. Já vím, všiml jsem si, že jste založili jako Vigo fond kvalifikovaných investorů, uh-huh. který asi pravděpodobně bude rejzovat peníze pro účely nejenom třeba samozřejmě direct pojišťovny, uh-huh. ale i dalších třeba projektů nebo akvizic dalších firm a podobně. To znamená, to byl taky nějaký důvod, to znamená nějakým způsobem pomoci růst těm vašim firmám a tímhle způsobem získat kapitál a umožnit i třeba ostatním investorům na tom participovat? Dva důvody, které nás k tomu vedly. Jeden důvod je, že jsme měli často diskuze o tom s některýma lidma, jak by mohli investovat do nás. A kdy my jsme historicky tyhle investice relativně omezovali na to, aby jsme opravdu jako se spojovali s lidma, kteří rozumí tomu, jak ty projekty stavíme, jak je chceme rozvíjet. Takže měli jsme poptávku a vidíme, že máme uplatnění, efektivní uplatnění pro ty finanční prostředky. Takže je to vehikl nebo nástroj na to, jak umožnit lidem participovat na direktním příběhu. A měli jsme i diskuze o tom, jestli dělat nějaký crowdfunding, ale s ohledem na pracnost toho jsme od toho upustili, protože věříme, že tu energii, když vynaložíme na rozvoj direktu, tak bude líp vynaložená a přes ten fond efektivně můžeme umožnit lidem, aby se toho účastnili. A tam je teda, to je fond kvalifikovaných investorů, takže minimální investice od milionu, uh-huh. od milionu uh-huh. korun. A co s těma penězma se konkrétně, to jde přímo třeba dneska pouze do direktu? Jako takového, nebo co s těma penězma do direkt, se děje? Jestli, no, do direktu a projektů vlastně skupiny, protože my v rámci té skupiny rozvíjeme několik pojišťovna, jeden vlastně ten jeden z těch klíčových projektů. Vedle toho rozvíjíme firmu, která se zabývá platebníma metodama a expense managementem, která se velmi úspěšně rozvíjí a čím víc se v ní posouváme, tak tím zjišťujeme, že vlastně bychom měli velmi brzy mít evropské ambice v tomhle oboru a zjišťujeme, že ta odezva klientů je extrémně pozitivní a že ta firma třeba ve srovnání s jinýma fintech, takzvaně fintech firmama, má mnohem větší reálný obsah, spíš než marketing, má za sebou velmi dobrý biznisový růst, má za sebou zdravou ekonomiku, ale na expanzi do Evropy budeme potřebovat investici, která bude schopná podpořit ať už naše fungování v Německu nebo v jiných zemích. Takže to je typ vlastně investic, o kterých tam diskutujeme. Uh-huh. A to mluvíte o té akvizici společnosti Expensa, že? Uh-huh. Dneska Direct Finance. Uh-huh. Vlastně. Na to nemáme už tolik času, aby jsme si to probrali, tak třeba v nějakém dalším rozhovoru. Vlastníte moc firem, no, a moc projektů a máte moc inspirativní příběh. Já jsem si tady ještě napsal poznámku. Vy jste dneska opět CEO, generální ředitel, ale tu pojišťovnu vlastníte. Uh-huh. Vyplácíte si míň nebo víc peněz, než co jste dostával v České pojišťovně? Výrazně míň. A je to tím, že to je vaše? Je to tím, že já moc peněz nepotřebuju takže mně přijde lepší ty peníze nechat v té firmě, než si je vyplácet a nějak je spotřebovávat. Já ani nemám moc času jako spotřebovávat, takže to, co mám, mě stačí a nemám jako potřebu to nějak ždímat nebo nějak jako úplně té firmě pouštět žilou. Takže mě, jak říkám, mě vlastně jako naplňuje. Já jsem v pohodě, nic nepotřebuji nějak jako refinancovat nebo splácet hypotéky a z tohohle pohledu je pro mě mnohem lepší investovat do té firmy a ty peníze držet v té firmě, aby se mohla rozvíjet. Mm-hmm. Jsem rád, že jste zmínil, že nemáte čas. Já jsem si
pustil váš starý rozhovor s Ivo Tomanem. To už je ale hrozně dávno. A úspěchu s úspěšnými. Tam jsem vás viděl úplně poprvý, no. To je takových bych řekl, takových 6-7 let. To bylo v České pojišťovně, ano. To musí být je to, hrozně dávno. Je to na YouTubeku už. A vy jste tam říkal, on se vás ptal, jak dlouho pracujete denně, jak moc pracujete. A jste tehda říkal, že jste pracoval 14 až 16 hodin denně. Přišel jste večer třeba v 8 domů, abyste teda aspoň jako v turbo verzi viděl děti. A pak jste ještě sedl k počítači třeba do 11 do večera. Mm-hmm. Občas jste pracoval i o víkendu, což teda jako je asi to intenzivní nasazení. A to bylo zlepšení ve srovnání s McKinsey. A jak to máte dneska? Dneska já si myslím, že to mám úplně jinak, nebo ten zásadní rozdíl v tom je, že já jsem přestal ty hodiny měřit. Mně se vlastně setřel, a teď nemyslím si, že jsem workoholik, ale mně se setřela hranice mezi pracovním životem a osobním životem. Já jako o víkendu sedím na traktoru, seču louku a přemýšlím o tom, co budem dělat v direktu, a v těchto momentech mě napadají, myslím si, že mnohem lepší myšlenky, než kdybych to chtěl vypotit v práci. Takže já to jako vlastně teďka už tak moc jako nedělím. Myslím si, že mnohem líp jsem na tom v tom směru, jak moc vidím děti a jak moc trávím času s dětma, protože to je něco, co bych nechtěl minout, a nerad bych se probudil za 10-15 let a potkal dva dospělí lidi, který jsem jenom tak jako míjel v koupelně a občas o víkendu. A to si myslím, že se mi daří, ale jinak to mám takový jako prolnutý. Vlastně já jsem třeba v McKinsey brutálně řešil takovou tu, anglicky se tomu říká work-life balance, a dělal jsem si, jako měřil jsem si hodiny, a tam to bylo fakt jako extrémní. Ale pak v momentu, kdy se mi nějak jako prolnulo ta odpověď na otázku, proč jsem na světě, s odpovědí na otázku, proč jako dělám věci, včetně práce, která je podstatnou součástí toho, tak jsem to nějak přestal řešit a nějak mi to nechybí. Nemám pocit, že by mi něco utíkalo. Občas jasně, že si říkáte, tyjo, kež by byl víkend o den delší, protože tady se nám líbí a chtěli bychom tady strávit víc času. Ale... Tak se těšíte na to pondělí. Tak... No, ale já si myslím, já jsem zjistil, já třeba v McKinsey, když jsem to řešil, tak jsem měl momenty, kdy jsem se fakt jako snažil, nutil jsem se trávit čas s dětma, až do té míry, že Jana potom přišla a říká, hele, ty jako běž do práce, protože stejně potřebuješ být nějak jako nabitý, nějaký, jako mít nějaký jiný nábor, že stejně s něma sice seš, ale reálně ten obsah, jako ta kvalita tomu času tam není, stejně s něma nejseš. Fyzicky tady sedíš, ale seš vypojený, přemýšlíš stejně o jiných věcech, tak jako zkus najít tu balanci nějak jinak. Takže jako samozřejmě jsme hledali, optimalizovali, dělali jsme různý modely v tom fungování, ale myslím si, že to je mnohem víc o kvalitě času, který člověk tráví, ať už s rodinou, nebo s dětma, nebo s kámošema, nebo s jinýma lidma, než o té... Je to o tom, abyste točil ten Oscarový film, aby to nebylo jeden z 10 filmů, který točíte paralelně. Ono je to těžké, pokud chcete změnit svět, tak prostě hold člověk musí něco málo obětovat. No a nesmíte se z toho... Protože... Tady to můžete říct. já to většinou říkám, ale vzhledem k tomu, že to nahráváme, tak se držím zpátky. Ale nesmíte se z toho zjančit, protože ve finále já jsem zjistil jednu věc. Zjistil jsem, že musím spát 8 hodin denně. Můj rekord je 8 hodin týdně, ale to bych nechtěl opakovat. A když chcete spát 8 hodin denně, tak vám zůstává v týdnu 112 hodin. Víc jich nemáte, prostě máte 112 hodin. A je jenom na vás, jak s těma, to je to jediné, co v životě máte, těchto 112 hodin. Nic jiného tam není, jako peníze, já ne, status, cokoliv, všechno je pomíjivý, jediné, co máte, je ten čas. A takže je strašně, strašně důležitý si rozmyslet, co do těch 112 hodin dáte. Co je těch 4-5 priorit, které tam dáte, včetně osobního života, osobního rozvoje, rodiny, práce a tak dál. Takže já to dělám tak, že normálně jsem si udělal, pro mě se to jako hodně posunulo v tom, když jsem si udělal úplně stupidní Excelovou tabulku. Já mám Excel, který jako modeluje týden. Každý den mám rozkouskovaný po 30 minutách
A jednou za čas si dělám, si naskládám bloky do toho, který souvisí s mýma prioritama, jo? Včetně osobního života a dětí a tak. A naskládám si modelový týden, ten dám své asistence a její zadání je bránit tuhle strukturu toho modelového týdne. Takže vím, že v pondělky mám na projekt X, úterky mám na tohle a na sebe, středy mám na to a na to. A když přijde nějaký požadavek, který z toho vybočuje, tak se musíme, tak já ho musím schválit, aby se do toho kalendáře dostal, protože jinak kdyby ten Outlook, e-mail a lidi kolem vás jsou fantastický generátor čeho, to vás zaměstná na 10 životů. Na 10 životů se můžete nechat zaměstnat a furt budete mít málo času. A jako dokud se nedostane člověk do toho gardu, že řekne, tohle je, jak já chci svůj čas trávit, tak vždycky bude ve vleku a vždycky bude otrokem toho, co se kolem něho děje. A vždycky tím pádem bude mít hrozně omezený potenciál ovlivňovat svět kolem sebe, protože ten svět bude definovat ho a ne on ten svět. Měl jste někdy prázdný inbox e-mailový? Já se shodou okolností před 14 dny jsem byl na tom, že jsem nemusel rolovat. Mm-hmm. Já mám pravidlo, že na konci dne bych chtěl mít všechny e-maily přečtený a ideálně všechny e-maily, jako co potřebují vyřízení, tak vyřízený. A přes 14 dny jsem byl tak, že jsem měl těch e-mailů asi 8 v tom inboxu a jinak všechny byly, když jsou vyřízeny, tak jsou zařazeny v těch folderech a to. A to je dobrý pocit, to je jako dobrý, to se snažím teďka držet. Teď jsem asi na jako jedné obrazovce a půl, tak to, jako mám tam nějaké věci rozdělané, ale a to je fakt dobrý. No. A řešíte si sám e-maily, nebo vy jste říkám, máte asistentku? E-maily, ale e-maily si řeším sám, jako e-maily vyřizuju sám a řeším si je sám. Kalendář, s kalendářem mi pomáhá Katka a s organizací jako takových těch klíčových věcí, klíčových setkání a s takovou celkovou podporou, to bych jako neměl šanci to všechno dělat, když bych neměl efektivní podporu toho týmu kolem sebe, ale e-maily většinou vyřizuju sám, tam není jako co. Já mám na vás dvě poslední otázky. První, co mě zajímá, je, jestli dneska máte nějakou ještě svoji osobní vizi, kam byste to chtěl ještě třeba ty vaše projekty nebo tu direct pojišťovnu nebo sám sebe někam dotáhnout nebo co byste chtěl ještě v životě stihnout, kam byste chtěl dojít, jestli něco takového máte, jestli s nějakou osobní vizí pracujete. Já jsem, když se podíváte zpátky na mou cestu, tak to byla vždycky taková jako shoda náhod a okolností, že já vlastně jsem rezignoval na plánování. Protože já nevím, co přijde za další náhodou a okolností, ale vlastně pro mě je důležitý, jak tou cestou jdu a kvalita té cesty. Takže pokud budu dělat na věcech, které jsou poctivý, mají pozitivní dopad a nebudu se stydět za to, jak jsem na nich dělal, tak je to fajn. To je vlastně to kritérium, kterým měřím to, jestli do nějakého projektu půjdu nebo ne. Jestli to je projekt, který má nějaký pozitivní dopad, jestli na něho můžu mít velký vliv, jestli můžu tam něco přinést a tím pádem, jestli je to smysluplně strávený čas. A pokud jo, tak fajn, pokud ne, tak to nemá smysl na tom trávit čas. Takže já to mám jako obecně daný, nemám nějaký konkrétní kritérium ve smyslu, že bych řekl, a pojišťovna musí mít 5 miliard obratů a musíme být v těch zemích. Nemám to tak. Přestože ty příležitosti všechny existují a vím, že se je budeme snažit využít a když to budeme dělat dobře, tak to možná tak dopadne, nebo pravděpodobně to tak dopadne, ale není to tak, že bych se hnal za nějakou metou. Mně jde spíš o to, abych věděl, že to děláme s plným nasazením a že to za sebou nechává nějaký výsledek. A pokud to tak bude, tak to prostě bude vidět. A když to nebude vidět, tak nebudu spokojený. Tak v ten moment to není dobře a budu muset něco změnit. Ale dokud to tak je, tak jsem happy. Já vám budu držet palce, aby to tak zůstalo. Mám na vás poslední otázku, kterou pokládám také, tak jako první všem hostům. A to je, jestli ještě musíte pracovat. Vy už jste to trošku v našem rozhovoru zmínil, ale musíte dneska, když se podíváte na svůj účet nebo na své aktiva, tak musíte ještě pracovat? Jo, musel byste chodit do práce? Finančně se na to ptáte. Mm. Aha, finančně ne. Finančně nemusím, ale bytostně vlastně musím. Pro mě práce je způsob realizace sebe a svého
toho, co vnímám zatím jako smysluplně strávený čas nebo poslání, jestli tomu chceme říkat takhle vznešeně. Takže pro mě jako práce je nástroj, jak pomáhat ostatním lidem realizovat jejich vizi, jak realizovat naši společnou vizi, a z finančního pohledu pracovat nemusím. Já budu moc rád, když se za 5-10 let potkáme třeba u mikrofonu znovu a uděláme si nějakou rekapitulaci, podíváme se na to, co se vám povedlo a kde jste. Já vám ještě jednou díky, že jste přišel si popovídat a inspirovat naše posluchače s vaším příběhem, a přeju jenom to nejlepší. Díky moc. Děkuju moc krát, díky za pozvání a ať se vám daří.